Vítám dneska na školení o autorském právu. A nebudu to prodlužovat, tady máme odborníka Petra, který by primárně to zaměřil na držení tu první prezentaci a potom by odpovídal na ty vaše dotazy, které byly v tom boardu. Tak nějak, no? Já to spíš víc než školení a víc než prezentace, to chápu jako workshop, prostě předpokládám, že všichni už nějaké zkušenosti si nějakého chodí máte, takže už máte konkrétní zkušenosti, který, nějaký konkrétní problém, který narážíte, nemá smysl, abych já tady jako vám něco vyprávěl dvě hodiny, navíc nemám jako žádnou prezentaci připomenu dvě hodiny, mám spíš takový jakoby podklady pro sebe nebo na nějakou diskuzi. Jinak teda, kdo mě neznáte, tak jmenuji se Petr Kadlec, možná mě znáte spíš jako Mormegila na Wikipedii a dalších projektech. Důležitá věc, doufám, že někoho nějak zásadně nepřekvapím nebo nesklamu, já nejsem právník. To není jako, že tady vám budu dávat nějaký právní rady, se kterým budete k soudu a vyhrajete to. Já jsem tady proto, že na Wikipedii se nějakým způsobem autorským právem a těma praktickýma věcma, který nás tam zajímají na těch projektech a týkají se autorského práva, se zabývám, dá se říct, od začátku české Wikipedie, protože někdo to prostě dělat musel, a takže už nějakou zkušenosti mám a snad něco teda o tom vím. Ale teda opakuju, že jako to nejsou nějaký právní rady, který vám budou dobrý k něčemu nějakého soudu. Jako spíš jsou to praktické zkušenosti s nějakou samozřejmě znalostí teorie, doufám. Ale jak říkám, beru to jako workshop, takže kdykoliv budete mít nějaké dotazy, připomínky, konkrétní nějaký náměty z praxe, okamžitě se hlaste nebo mluvte nebo něco podobného. Tak, ano, správně, přesně. Když já někdy jste právní, tak jak je správně, děláme teda tím, kdo tam teda vkládám potom ty věci, které jsou teda jako autoritativní a za kterýma si tak stojí, že jo, tam jsou potom nějaký, teda takhle to bude. Tak ono, první, já se k tomu dostanu tam v podstatě na jeho těch bodů, tak no dobře, tak já to nechám, já to zatím, to pak se k tomu takový nějaký jako plán je, já předpokládám, že úplně jako všichni tady už nějaký základní povědomí máte, ale stejně na začátku chci takový úplně základní jako principy tady zopakovat a nějak jako odpíchnout to a potom se přejít jakoby na základě těch dotazů, které tam nějak vznikaly, tak jsem tam našel takový tři třeba zajímavý okruhy problémů, teda který nějak bych chtěl probrat. Opakuju, že průběžně, jednak tam budu průběžně zmiňovat ty otázky, které nevím, kdo všechno, co tam psal, tak kdo je tady, kdo tam není, kdo tady není. Kolik z vás se tam jako ptalo na něco konkrétního, ale ty otázky tady chci nějakým způsobem probrat a na základě nich nějakou třeba jakoby diskuzi těm konkrétním věcem probírat. Ještě jednou opakuju, když prostě budete mít pocit, že něco chcete říct, tak to nějak řekněte a nečekejte, že tady budu tři hodiny něco povídat, že tady mám připraveno nějaký školení. No, tak když začnu od těch úplně nejzákladnějších principů, tak když bych to měl zjednodušit na úplně to nejzákladnější, tak autorský právo funguje tak, že autor, ta jedna konkrétní osoba, která něco vyrobila, tak rozhoduje úplně o všem. Prostě nikdo jiný nemůže s tím dílem vůbec nic jiného dělat. Neplatí to třeba bez 100%, ale když prostě říkám, když jako jde o to si to představit nějak nejjednodušit, tak tohle je ta věta. Prostě pokud si nejsem jist, že něco můžu, aniž bych se ptal autora, tak nemůžu. To je jako ten nejjednodušší odpověď. Dobře, jsem se uvolnil. To znamená, často se prostě na Wikipedii nebo na Commons zejména objevují takový ty příspěvky typu ten obrázek jsem našel někde na internetu, nebylo u něj napsáno, že je chráněn autorským právem, nebylo tam napsáno, že musím něco plnit, tak to znamená, že nemusím nic plnit. To tak prostě není ten základní, ta základní podstata je obrácená. Ten autor, on ani nemusí chtít. On prostě někdo to vystavil na internet, jako s předpokladem, že ho to vůbec nezajímá, žádný autorský práva nechce, že si s tím kdokoliv může cokoliv dělat. Ale pokud to tam výslovně nenapíše, pokud výslovně neřekne, prostě dělejte si s tím to a to za těch podmínek,
tak to znamená, že si s tím nikdo nemůže dělat nic. Může si to prohlídnout na tom internetu, ale to je všechno. Nemůže si to rozmnožovat, kopírovat na jiný servery, nemůže to tisknout na pohlední, se nemůže dělat vůbec nic. To, že se nějakým způsobem tohleto zmenší, tak musí ten autor udělat sám o své vůli a musí to udělat výslovně, jednoznačně, nemůže to být jako nějak tak předpokládané. To, co říkám, tak samozřejmě neplatí 100%, existují nějaké výjimky. Ale ta podstata těch výjimek je, že jsou striktně vymezený. Že prostě, pokud chci dělat něco bez svolení autora, tak musím najít nějakou konkrétní výjimku, nějaký konkrétní aplikovací situaci. Nemůžu říct, něco podobného je dovolený. Konkrétním příkladem takového hezký výjimky jsou úřední díla. To je taková skvělá věc, co si někdo takhle přečte, že se autorské právo nevztahuje na úřední díla, konkrétně tam ještě budu probírat detailně, ale to, že něco platí pro úřední díla, neznamená, že si můžu cokoliv dělat s čímkoliv, co má něco vzdáleně společného s úřadem. Ta výjimka je prostě konkrétně nějakým způsobem vymezená a nedá se aplikovat tak jako cokoliv, co si myslím, že by mohlo být úřední dílo, tak kašlu na autorský právo. Tady je taková, jako bych řekl, poměrně důležitá věc. Já tady mluvím o autorském právu, to jsou nějaký zákony a takové věci, ale ono toho je jakoby celý spektrum toho, co se v kontextu autorského práva nás týká, co nás řídí, co nás nějakým způsobem omezuje nebo vymezuje, co chceme dělat. Samozřejmě tím prvním, co jako je na ráně, my, konkrétní přispěvatelé, konkrétní lidi, žijeme tady v Česku. Česká republika má nějaký zákony a ty musíme dodržovat. To znamená, jistě autorský zákon je prostě něco, co je pro nás hodně důležité, protože my tady žijeme. Druhá důležitá věc je, že projekty spravuje nadace Wikimedia Foundation. A ta, na základě teda své pravomoci nad těma projektama, stanovuje nějaký pravidla. A těch se mi musí taky vyřídit. Ty pravidla vůbec se nemusí týkat zákonu. To prostě nadace řekne, platí tady tohle a tohle, aniž by to nějaký zákon nařizoval nebo to vyžadoval. A prostě my se tím musíme řídit, protože hod, to je pravidlo toho projektu, se kterým toho nemůžeme moc dělat. Další důležitá věc, servery jsou ve Spojených státech. Nadace je taky ve Spojených státech. To znamená, zákony Spojených států, byť nás přímo jako osob se nedotýkají, tak se dotýkají toho, že hod, ty projekty se musí řídit a musíme se k ním nějakým způsobem vztahovat. A to, co my děláme, tak děláme s nějakým cílem. Wikimedia projekty jsou všechny projekty svobodné tvorby. Takže to nám taky dává nějaký rámec toho, co můžeme dělat. Autorské právo, autorský zákon nám může dávat nějakou možnost, ale to neznamená, že ji můžeme a chceme využívat, protože naším cílem je vyrábět ten obsah, aby byl svobodný v tom terminologickém smyslu. Takže něco, byť legálně zákonně můžeme udělat, tak my to dělat takoby nechceme. Když to vezmu trochu konkrétněji, tak jasně, žijeme v České republice, takže zákon, říkám, autorský zákon, to je taková jako základní místo, kde se dá dohledat to konkrétní pravidlo, kterým se musíme řídit. Vedle autorského zákona, ale vedle toho, že žijeme v České republice, tak taky Česká republika je členem Evropské unie. A autorské právo je do jisté míry harmonizované v Evropské unii. To znamená, to, co je tady v autorském zákoně, tak nějakým způsobem vychází z pravidel Evropské unie, prostě ze směrnice Evropské unie o autorském právu, kde se dá dohledat třeba výklad nějaký, nebo se dá dohledat to, jak to funguje v jiných zemích Evropské unie, respektive nějaké společné omezení. Protože není to tak, že by bylo jedno autorské právo celé Evropské unie, ono se poměrně rozliší, ono není úplně harmonizované. Ale prostě nějaký základní rámec existuje. Například jedna z těch věcí, která existuje, tak ta směrnice vymezuje ty výjimky, jak jsem říkal, jsou konkrétně vymezené, tak přímo už na úrovni té evropské směrnice je seznam těch dovolených výjimek a země si nemůžou jen tak, jako teď tady prostě budeme lobovat, pirátská strana se dostane do parlamentu konečně a začne tam lobovat, že přidá navíc výjimku pro, já nevím, Wikipedii, nebo přidá tam nějakou výjimku, která by se nám líbila. Tak ani když se stane to, že pirátská strana se dostane do parlamentu a i kdyby tam měla většinu a chtěla to odhlasovat, tak v podstatě nemůže, protože Evropská unie na základě teda té směrnice nám nedovolí vymyslet si úplně jen tak ad hoc nějakou výjimku, která by se nám třeba i líbila. Můžu jenom, by se to nemělo uvedovat jenom ty směrnice, že jsou nařízení, které platí pro všechny. Tak, ano, ale jakoby autor to. Tak jestliže je autor nařízení autorského zákona, tak to platí celý rok.
Ale ano, ale ta, jako na úrovni autorského práva, tak ta primární je teda směrnice, která je teda jako... To jenom chcete. Tak, jako některé týkající se věci jsou i v nařízení, to znamená, vztahují se automaticky, ale to je důležitá poznámka v tom smyslu, že když něco nejde v té evropské směrnici, tak to neznamená, že to pro nás rovnou platí, protože ona se musí jaksi implementovat tím českým autorským zákonem. Takže existují jisté odchylky mezi zákonem a směrnicí, a jako na obě strany. A teď je samozřejmě otázka, to se prostě klidně může stát, že my budeme zcela správně využívat tady autorský zákon český, nějakou výjimku, a za 5 let prostě přijde nějaký autor, kterému se to nebude líbit, my mu řekneme, je to v autorském zákoně, on řekne dobře, ale je to jinak než ve směrnici, a bude žalovat až teda jako na evropskou úroveň. A ve finále myslí, že Česká republika má špatně implementovaný ten zákon a bude muset tu výjimku třeba omezit. Jako v principu se to stát může. Tak, to znamená, to jako Česká republika je Evropská unie a ještě na té vyšší úrovni nebo větší existují různé mezinárodní smlouvy typu Bernská úmluva, už prostě historická, které taky nějak jako stanoví ten rámec. Ono to není úplně důležité jako konkrétně, protože to není většinou aplikovatelné přímo, jako nemusíme hledat někde v Bernské úmluvě nějaký konkrétní pravidla, jenom tím si říct, že těch vrstev, které mají na to vliv, je hodně. Když postoupím dál teda, tak to, že máte projekty z prvé Wikimedia Foundation, tak tím se na nás stahují některá pravidla nadace. Zejména nejdůležitější z nich je to rozhodnutí už prostě 10 let starý, nebo kolik je v rámci teda toho, když vznikal Commons, které stanovuje omezení na to, co si můžeme na ty projekty dávat. Respektive, že na projektech máme jenom svobodnou tvorbu plus výjimky, opět zase. Prostě základem je svobodná tvorba a můžou tam být nějaké výjimky. To znamená, my na české Wikipedii si nemůžeme říct, my na autorský právo kašlem, jako nás nikdo žalovat nebudeme, jsme Wikipedii, všichni nás mají rádi, tak jako se nic nestane. I kdyby jsme chtěli, kdyby prostě všichni přispěvatelé chtěli, tak to nejde, protože nám to zakazuje nadace. Což na to můžeme narážet jako i ne samozřejmě takhle úplně, že bychom řekli každé autorské právo, ale třeba jako bychom se mohli bavit o tom, že nějaká taková jako výjimečná věc, někdo nám dal svolení, ale jenom pro Wikipedii a tak dál, tak prostě tomhle jsme omezení i tím rozhodnutím nadace, který je teda ten licensing policy na Wikimedia Foundation, ale pokud se to neviděli, případně licenční politika souborů na české Wikipedii na to odkazuje. To, že servery jsou v USA, se nás týká teda tím americkým autorským právem, ale vzhledem k tomu, že to české autorské právo je v zásadě, se dá říct, jako přísnější, tak nás to nějak neomezuje úplně, jako že by úplně hned nás to omezovalo. Jedna z mála věcí, která jako v těch důležitých, je třeba, že ve Spojených státech nemají takovou svobodu panoramatu jako v Česku. Ale to je jenom tak, jako říkám, jako ilustraci, není to tak, že bychom museli každou jednotlivou věc kontrolovat, jak je v americkém autorském právu. Ono je to v zásadě všechno promítnuto v těch pravidlech a zejména v tom, že stejně chceme svobodnou tvorbu. Znamená, těch výjimek my nehledáme nějaký jako konkrétní drobný výjimky, kterým bychom se mohli protáhnout. A ta důležitá věc poslední, kterou tam mám jako svobodná tvorba, existuje web freedomdefined.org, který obsahuje ne nějakou úplně jako převratnou, ale nějakou definici té svobodné tvorby. A to je něco, čím se chceme řídit. Jaksi z důvodu toho, že chceme, že děláme projekt svobodné tvorby, z důvodu toho, že nám to nadace nařizuje. Prostě tak jako tak je to nějaký rámec, ve kterém se pohybujeme. A z toho vyplývají ty požadavky na to, že jakékoliv dílo, které chceme vkládat do Wikipedie, nebo pro začátek, které chceme vkládat na Commons, musí být volně šiřitelné, to znamená, kdokoliv si může udělat kopii, může být volně šiřitelné i pro komerční účely. To je jako podstatná věc, která spoustu lidí překvapí, předpokládám, že pokud jste někdy s někým vyjednávali... Musí být dovoleno, aby mohlo ho být používáno komerčně, tak. Jako, požadavek projektu je, že ten autor musí dovolit volné využívání i pro komerční účely, což, jak říkám, typicky prostě se bavíte s někým, jsem z Wikipedie, chci tady jako zveřejnit něco, nějaké vaše dílo, můžu, jasně ve Wikipedii klidně zveřejněte. Pak se strašně diví, že po něm chceme jako i pro komerční účely, Wikipedie přece není komerční, jak je to možný a tak dále. Prostě proto, že my chceme umožnit, aby to kdokoliv používal i pro komerční účely. Těch důvodů je spousta. Jeden z těch důvodů je, že vlastně nikdo neví, co to jsou ty nekomerční účely. Jako moc pěkná licence říct, používejte to ale jen pro nekomerční účely. Co to znamená?
kdy je jasný, dobrý, když tisknu fotografie jako pohlednice a prodávám, jak to jsou asi komerční účely. Ale to, že jako ty fotografie používám k tomu, abych lidi nalákal na Wikipedii, nahoře dělám banner, jako pošleme $30 příspěvek, jako to, je to komerční, není to komerční, ty peníze jdou na náklady, nebo jdou taky na nějakou jako tam úplně jako vzdáleně související věci, jako třeba šíření internetu v Africe, jako jo. Prostě je to škála taková celá a jistě se najde někdo, kdo řekne, jako Wikipedia není tak nekomerční, jak já jsem si myslel, nebo možná to někdo Wikipedia neřekne, ale prostě ta nekomerčnost má i tenhle praktický rozměr. Plus cílem té svobodné tvorby je neomezovat nikoho v tom využívání v tomhle smyslu. To znamená, ty podmínky ani nesmí být, používejte to kdokoliv, ale nesmí to používat pravicoví extremisti. Třeba. Jo, jako to je krásná myšlenka, že jo, jako proč bych já s tím dílem měl podporovat pravicové extremisty. Ale to je taková ulička, která vede jako někam, kde potom se velmi těžko, když pominu to, jak potom dokazujete, kdo je pravicový extremista, kdo ne, tak prostě tím pak jako už to není svobodná tvorba, ale už je to nějaká taková jako politická tvorba. To znamená, ty pravidla jsou takový, že kdokoliv, za jakýmkoliv účelem to dílo musí použít. Opakuju ještě jednou, tohle to jsou naše pravidla, jako ve smyslu, že my je chceme používat. To není něco, co nám dává autorský zákon. To je jako podstatný detail v tom, že těžko někoho, jako když budete přesvědčovat, aby něco uvolnil, tak nemůžete říkat, my potřebujeme tohle podepsat, protože nám to říká autorský zákon. Ano, jako do jisté míry ano. Ale do jisté míry to děláme proto, že jako chceme. To musíte přesvědčit tou vizí, ne tím, že hold nám to zákon nařizuje. S tímhletím souvisí i pravidla zejména na Commons. Commons jako projekt je omezený výlučně na tu svobodnou tvorbu. Tam neexistují žádné výjimky, jako na anglické Wikipedii mají fair use, tam můžou nahrát hledat, co je jako autorskoprávní chráněno bez svolení toho vlastníka těch práv. Na Commons nic takového není, tam je to všechno zásadně jenom svobodná tvorba. Můžeš možná jenom vysvětlit třeba pro ostatní, co toto fair use je? Jo, určitě, asi se k tomu ještě dostanu. Tohle je ten základní problém, proč ty pravidla neplatí stejný pro všechny. Oni neplatí ani pro Rusy, jestli se nemělí, ano, a ty Brity taky, takže jeli Wikipedia světová, proč nemá stejný pravidla všude? To je dobrá připomínka. Jako tady říkám, tak máme ty základní pravidla nebo základní principy daný nadací, je, že to dílo musí být svobodné. To je ten základní koncept. Ale to nařízení nadace, to rozhodnutí umožňuje, aby ty jednotlivé projekty si stanovili v rámci toho projektu, s výjimkou Commons, jak říkám, tam žádné výjimky nejsou existovat nesmí, tak ty jednotlivé projekty si můžou stanovit výjimky, pokud ty výjimky jaksi odrážejí místní zákony. To znamená, ruská Wikipedie, jakožto primárně zaměřená na Rusko, se podívá na ruské autorské právo, které já teda jako nevím v podstatě nic, a řekne, tady je výjimka taková a taková, která nám, jakožto Wikipedii, umožňuje používat nějaká díla nějakým způsobem bez svolení autora. Proto jsme se rozhodli tady do našich pravidel implementovat a tím pádem to dovolujeme. Jak moc je to pravda v Rusku nebo ne? Už jsem slyšel pomluvy, že v Rusku vlastně ta výjimka zase tak úplně není, ale prostě Rusové na Wikipedii jako s tím to tak úplně nemažou. Nevím, říkám, o ruském právu toho moc nevím. Americkém právu, potažmo teda anglická Wikipedie, jednou z těch výjimek, která se takhle aplikuje, je tzv. Fair use. To je, když to přirovnám, je to poměrně blízké tím konceptem, tím smyslem, třeba citaci, kterou známe teda z českého práva, a umožňuje to za účelem kritiky, komentáře, parodie, podobných jako účelů nebo v rámci Wikipedie třeba vědeckého zkoumání a podobně, používat dílo i bez svolení autora, pokud to s ním třeba nesoupeří jakoby komerčně, to se za nějakých omezených podmínek. Tak tenhle princip existuje v americkém, podobně existuje v britském právu a anglická Wikipedie řekla, ano, my ho chceme používat, protože jinak na Wikipedii nebudeme mít nikdy snímek plakátu k filmu. Prostě když má anglická Wikipedie článek o filmu, ten má 20 stránek textu, jako detailně rozebranou kritiku, děj, všechno, ale chybí tam cokoliv z toho filmu, plakát typicky. Když ho tam přidá, tak ten držitel práv patrně mu to vůbec nebude vadit. To je pro něj v zásadě reklama, nebo je to prostě v rámci toho informačního účelu to jakoby v pořádku. Ale potřebuje tu výjimku k tomu, aby mohla říct, tohle není volné dílo, nebo není to svobodné dílo, ale my ho tady chceme mít. Proto anglická Wikipedie tohleto pravidlo, které může využít to americké právo, má.
Česká Wikipedie žádnou takovou výjimku si neuzákonila, ne, nestanovila. Já se k tomu ještě později dostanu v rámci nějaké diskuze, kterou tady můžeme potom vést, jestli bychom mohli, měli, je to samozřejmě diskuzi. Ale každopádně teda jako podotýkám, že to, že nejsou ty Wikipedie stejné, je dáno primárně, nebo tím tou podstatou je, že ty jednotlivé státy nemají stejné zákonodárství, stejné autorské právo. To znamená fakt, že Američan, jako bez ohledu na projekty Wikipedie, Američan může něco z autorského právního hlediska, co Čech nemůže, to je prostě objektivní fakt daný tou odlišností těch právních systémů. A to se odráží v tom, že anglická Wikipedie dovoluje něco, co česká Wikipedie nedovoluje. Na druhou stranu Wikipedie nejsou státní nebo národní projekty, ale jazykový projekt. Ano, je to pravda. Prostě... Je to pravda, u některých to je samozřejmě problematičtější než u jiných. Myslím si, že autorskoprávní situace v portugalské nebo španělské jazykové oblasti bude jako hodně schizofrenní. Prostě Španělsko jako je v Evropské unii, zatímco Jižní Amerika ne, a tam se podle toho bude lišit dost, tak o jihoamerickém autorském právu teda nevím už jako tuplem vůbec nic, jo, ale jenom si to dokážu představit. Ale jinak to v zásadě si myslím, zase tak úplně zásadní rozdíly nejsou. Jasně, máme německou Wikipedii, máme Rakousko, Švýcarsko, Německo, ale to jako nemyslím si, že jsou tam nějaký úplně zásadní rozdíly. Ale jako je to pravda samozřejmě. Anglická, americká Wikipedie je taky, jako ty faktem je, že se to řídí spíš americkým právem než anglickým, to asi jako je pravda. Ale je to pravda. Je to prostě bych měl napsat, jak se to přepisuje do PDF. Určitě. No, v zásadě jinak já si z toho slyším vytvořit nějaký jako zápis. Je to něco jako poctivé využívání, ve smyslu, využívám si dílo, ale na základě nějakých poctivých zvyklostí, což je termín, který se třeba objevuje v našem právu, ale nemáme ten koncept takhle obecný. Tak, tohle tu jsem asi... Kdybych to měl jednu připomínku, jestli tam to měl být něco zákony USA, tak by tam vůbec zákony státu. Ano, to je, já jsem to nechtěl pomývat, i když myslím, že v americké autorské právo je taky, jako ta, co mi říká, harmonizováno tam na federální úrovni, to znamená... Dobře, ale v těch licenčních podmínkách máte přímo tady napsané, že se to řídí tak hodně. Ano, je to pravda, ale jak říkám, naštěstí, jakoby z praktického hlediska to není tak, že my úplně musíme běžně jako konzultovat prostě právo americký, jako že bychom nedali zákony, protože ono to bude odrazem toho, budou ty pravidla, které třeba se na anglické Wikipedii jsou nějaký pravidla, to se týká i toho fair use. To je výjimka, která v tom zákoně nebo v tom autorském právu americkém je poměrně široká, ale anglická Wikipedie, tak jako tady říkám, prostě my se neřídíme jenom tím, že nám dovoluje autorské právo, my se řídíme tím, že chceme dělat svobodnou tvorbu. To znamená, ona si z toho fair use vybrala jakoby takový výřez, co opravdu chceme, potřebujeme v rámci toho, že píšeme encyklopedii, tak něco potřebujeme a nemůžeme očekávat, že to ten autor uvolní jako svobodné dílo. To znamená, chceme použít fair use. Ale není to tak, že cokoliv, co by nám fair use dovolil, tak chceme používat. My pořád to bereme jako výjimku. To znamená, ona má poměrně hodně přísně vymezené, za jakých okolností, za jakým účelem se dá nějaké dílo po fair use použít, byť ten zákon by byl mnohem širší. To znamená, tím primárním zdrojem, na který jako se musím obracet, jsou pravidla na anglické Wikipedii, nenutně přímo to ustanovení. Můžu do toho jenom ještě vstoupit k tomu fair use, aby to bylo představitelné třeba i v té praxi, jo? Tak na české Wikipedii, tak tam vlastně máme pouze součást české Wikipedie, přímo české Wikipedie je pouze jeden soubor, jeden nějaký mediální soubor, což je logo české Wikipedie. A žádný další nějaký média nebo soubory nebo obrázky na české Wikipedie nejsou a pouze se tam zobrazují z Commons. Naopak na anglické Wikipedii tam je skoro milion obrázků přímo součástí té Wikipedie, toho systému. A je to právě kvůli fair use. A většinou jsou to spíš jakoby náhledy, jakože to není plný rozlišení toho plagátu, filmu, nebo to je jedno z těch pravidel CDčka, nebo tak. A takže jenom aby to bylo v praxi představitelné, že v článku na anglické Wikipedii, když si otevřete nějaký článek o filmu, tak tam prostě může být i závěr z toho filmu, nějaký slavný scény, ale je to prostě jenom nějaký náhled a je to součást přímo, je to nahráno v tom systému Wikipedia a není to tam zobrazovaný z Commons. Tak, to je asi důležité teda zdůraznit. Ty pravidla anglické Wikipedie, ty výjimky se týkají anglické Wikipedie, jsou nahrané přímo na anglickou Wikipedii.
Commons ty pravidla, ty výjimky neumožňuje. To znamená, ani to, že anglická Wikipedia to dovoluje, mi nedovoluje ten soubor nahrát na Commons. Já ho musím nahrát lokálně na anglickou Wikipedii a jak bylo správně podotknuto, na českou Wikipedii to jaksi fyzicky nelze, nebo fyzicky konfiguračně, myslím, že správci mají právo tam nahrát, ale v zásadě prostě nelze nahrávat soubor přímo na českou Wikipedii. I z toho vyplývá, že my tu výjimku žádnou nemáme momentálně ani jak prakticky využít. Ještě jsem si tady vzpomněl na jednu důležitou věc. Jedním z těch pravidel, která si sami stanovujeme, nebo která si Commons stanovilo v zásadě jako na základě teda nějakých pravidel nadace, je pravidlo Commons o tom, kterému autorskému právu chceme podléhat, nebo kterému autorskému právu, které autorské právo musí splňovat ten obrázek. Na světě prostě takové množství států, každý z nich, nebo skoro každý z nich má nějaký vlastní autorský zákon, nějakou vlastní konstrukci autorského práva. A existují oblasti, kde se prostě liší. A teď je otázka, čími pravidly se chceme řídit. V zásadě, když vystavím obrázek na internetu, nahraju ho na Commons a řeknu, já chci, aby to bylo svobodné dílo, chci, aby se ho kdokoliv mohl volně šířit, kdokoliv volně užívat, šířit a tak dál, tak asi jako bych mohl chtít, aby se mohl šířit a používat kdokoliv. To znamená prostě, jestli je tamhle z Ugandy, nebo ze Spojených států, nebo z Německa, nebo odkudkoliv, tak aby ho mohl volně používat. No jo, ale co když autorské právo Ugandy má nějaké omezení, které říká prostě, že něco a něco a tenhle obrázek tady jako nejde takhle volně užívat. No tak ten obrázek smažím v Commons. A nebo tamhle Zimbabwe má zasím, tak smažím tamhle ten obrázek. Jenže tím jsme se dostali k tomu, že na Commons by bylo asi tak 10 souborů, který by splnil všechno všude. Nemluví o tom, kdo to bude jak hodnotit, jestli to plní všechny státy autorské právo všude. To znamená, z toho praktického hlediska na Commons existuje pravidlo, které říká, že ten soubor musí být svobodný nebo volný v zemi původu, tam, kde vzniknul, a v zemi, kde jsou servery, to znamená ve Spojených státech, kde je nadace. Jestli je svobodný a volný někde jinde, super, ale tohle je to minimum, co musí splňovat. Když mám pohlednici, která vznikla v Rakousku-Uhersku, tak to je, no, to se dostává jako trošku jinam z geografického na časové rozdíly, či časovou osu. Ale to jsou prostě jako příklady z praxe, které jsou hodně běžné. Určitě. V Československu. Ono tam existuje návaznost těch autorských práv, nebo těch autorských zákonů v těch jednotlivých nástupnických zemích, takže například Československo, Česká republika prostě na sebe jakoby jasně navazují. Tady až do roku 90, teď nevím kolik přesně, platil autorský zákon z roku 65, prostě normálně to na sebe navazuje. Stejně tak z Rakouska-Uherska existuje, ty zákony mají vždycky přechodná ustanovení, které nějakým způsobem jako to řeší. Pokud bych chtěl řešit jakoby nějaký konkrétní detail toho, tak musím hod projít ty zákony, zjistit, co platilo v té době, jak se to jako aplikuje postupně a tak dále. Jo, takže to opravdu závisí na době vzniku a místě vzniku. Teď je otázka, o čem se bavím. Pokud se mi o pravidlech Commons, tak si myslím, že tohle se nám vůbec neřeší. V zásadě na Commons prostě to dílo, které bylo vyfocené v Praze, musí být teď svobodně použitelný v Praze a ve Spojených státech. Jo, to, že jaký pravidla byly v Praze v době, kdy se vyfotilo, si myslím, že pravidla Commons takové neřeší. Samozřejmě, pokud to dílo využívám na základě nějaký zákonní výjimky, třeba nebo něčeho takového, která tady jako je, tak musím zjistit, jestli ta výjimka se opravdu stahuje i na díla, která byly vyfocený za Rakouska-Uherska. Protože je možný, že třeba ne, protože některé výjimky, které dřív platily, tak dneska neplatí, ale retroaktivně se už to dílo je chráněné. Takže fakt, že, ale to už mi přijde opravdu taková teoretická myšlenka, že dílo, které by bylo za Rakouska-Uherska svobodné, kdyby vůbec někoho napadl koncept svobodného díla, takže dneska už není svobodné tady. Může se to stát a v tu chvíli prostě podle pravidel Commons si myslím, že to nelze nahrát, protože teď tady není svobodné. Není tohle to právě vojenského mapování, který by logicky měl být svobodný a nejsou to, protože mi to vlastně žádná na scan nebyl taková. No, nevím zrovna konkrétně mapování, jako otázka třeba katastrálních map a jiných podobných map je taková trochu zapeklitá u vojenského mapování, který je prostě starý už, já nevím kolik, tak si myslím, že to je volné dílo,
Ale jinou otázkou, jestli se v praxi k němu dostanu. To tam myslím tomu jedna je tak jakoby téma, jedna otázka. Fakt, že nějaký dílo je autorská právě volný, neznamená, že jak jsem mám nárok ho někde dostat. Prostě pokud ho někdo má zamčený pod zámkem, tak ho nemám. To jako smůlo. Zajímavější potom kombinace je, když jsem se k němu dostal tak, že jsem mu ten trezor jako vyloupil, naskrýval, nahrál na Commons a říkám, že je volný. Volný je, ale já půjdu sedět, asi. Jestli mi ho z Commons smažou, to je otázka jakoby diskuze. Podle mě v zásadě by jako to nemuselo tak skončit. Prostě to dílo je autorskoprávně volný a to je to, co zajímá Commons. Což mimochodem mi teda přihlédám i ty poznámce, co mám dole. To je zkrátka z Commons pravidla, který se na Commons jmenuje copyright restrictions, neboli neautorskoprávní omezení. My se tady dneska bavíme, nebo já se tady nějak zaměřuju na autorský právo a na ty podmínky, které nám, nebo omezení, které nám to nějak jako v životě dělá. Ale vedle toho existuje těch zákonů spousta. Teď teda jsem si přečet, že český právní řád zná asi 10 milionů právních norem a kdyby je někdo chtěl studovat, tak má asi tak jako 3 minuty na jednu za celý život. Tak jako těch pravidel je dost. A některý z nich omezují i to, co děláme v nějakém smyslu. Takový nejjednodušší případ, nebo asi nejzjednější, je známko právní ochrana. Mám logo nějaký firmy, tak jedna věc je, kdo ho namaloval, kdy ho namaloval, jaký jsou autorský práva k tomu obrázku toho loga. Ale druhá věc je, že i když je to logo, který je starý 300 let a už je dávno autorskoprávně volný, tak ono to může být registrovaná ochranná známka. A prostě celé zákonné odvětví, které říká, co kdo může a nemůže, jak s takovou známkou dělat. A například nemůže s tím udělat to, že si to nalepí na svůj výrobek a prodává své výrobky s tímhle logem. No jo, ale my říkáme, že my vyžadujeme svobodnou tvorbu, že kdokoliv si cokoliv i ke komerčním účelům může používat. No a tohle nemůže, takže to smažeme. No to tak právě není. To pravidlo na Commons říká, že autorským právem se řídíme, to je prostě celosvětové, to už je na základě jako mezinárodních úmluv, je to taková podstatná věc, která všude platí pro všechny, za všech podmínek a tak dál. Takže tím se striktně řídíme. A co není autorskoprávně volné nebo svobodné nebo se souhlasem autora, tak tady prostě nesmí být a smažeme to. Ale vedle toho existují různá další omezení a ty nás nezajímají v tom, že kvůli tomu nezakážeme to nahrát na Commons. Protože pokud mám 300 let staré logo, já to můžu nahrát na Commons. Fakt, že nemůžu to vzít jako nějaký třetí osoba, nemůže vzít a vytisknout si to na svůj výrobek a prodávat ten výrobek, je pravda, to jeho to omezuje, ale neznamená to, že my to smažeme z Commons. Je to jako... Bohužel se tady dostáváme do toho, že my opět, kdybychom chtěli plnit všechny zákony za všech podmínek na ten úplně jako nejpřísnější, tak na tom Commons opravdu není vůbec nic. Prostě skoro cokoliv, co je nějaký obrázek, tak dokážete si představit, že to lze použít protizákonným způsobem. Prostě fotka žijící osoby, to je taky jako takový dobrý příklad. Fakt, že vyfotím známýho politika, který někde dělá nějaký proslov na náměstí, já jsem ho vyfotil, je to moje fotka, to znamená, já to mám autorská práva, uvolním to po svobodnou licenci, nehraju to na Commons. Někdo to vezme a použije tu fotku na nějakou pomluvu. Jasně, u politika, jako ta ochrana je třeba nějak jako poměrně omezenější, ale v zásadě jako může zneužít moji fotku na to, aby spáchal trestný čin pomluvy. A tím jako ta moje fotka slouží k nezákonnému účelu. Ale to neznamená, že kvůli tomu jí smažeme z Commons. Takže těch omezení, kterých se to může nějakým způsobem dotýkat, je víc. Na Commons tomu existují šablony, které upozorňují právě ty další uživatele. Pozor, tohle je sice dílo, které tady má nějakou licenci, nebo je volné, nebo něco, ale vztahuje se na něj ochranná známka, znaky, státní znaky státní znak České republiky, je samozřejmě dílo volné, jakožto úřední, ale existuje zákon o státních symbolech, který říká, kdo ho může, jak nemůže používat. A opět, nemůžete si vzít státní znak, nalepit si ho prostě tady na nějaký pití a prodávat pití se státním znakem. To neznamená, že to není volné, to dílo je na Commons, jenom je u něj prostě nalepená šablona, pozor, tohle to má nějakou omezené použití. Takže spousta dalších opatření je něco, co na Commons se říká, že jakoby neřešíme. V praxi to musí řešit volně uživatelé. Takže tyhle neautorskoprávní omezení se spíš než možnosti nahrání toho média na Commons zabývají možnosti použití. Ano. V zásadě ta myšlenka jako původní je, co se nahraje na Commons, může kdokoliv použít. To je hezká myšlenka, ale v praxi v tomhle ohledu by byla nepoužitelná, proto říkáme, v tomto ohledu si to vyřešte sami.
ale některé tyhle ty neautorskoprávní omezení budou omezovat i to samotné nahrání, nebo ne? No, pokud by to tak pokud by to tak bylo, tak ho to tam nahrát nelze, ale teď mě nenapadá úplně který z nich. Já nevím, některé země mají jako uzákoněný, že abych mohl zveřejnit něčí pod nějaký žijící osoby, musí mít souhlas té osoby. Některé země takové omezení nemají. Já když teda to vyfotím v zemi, který má tam to omezení a tu fotku... Například Česká republika. A tu fotku zveřejním na Commons, tak tím porušuju nějaký, já nevím, český zákon, nebo nevím, jestli to zákon a tam. Ale na Commons to být tam může. Ano. Ono je to tak, že na Commons to být může z hlediska tohle omezení. Ale vedle spousty dalších pravidel, jak říkám, máme 10 milionů právních norem a na Commons zhruba stejný počet jako pravidel, nebo na projektech nadace. Jedním z těch pravidel, které na Commons je Photographs of Living People, která říká, my to jako nechceme, abyste někde prostě někomu jako přelez balkon, vyfotil ho někde doma a jako nahrál to na Commons. Jasně, autorskoprávně je vaše fotka, jako, jestli vy si s ním budete soudit, to jako nás to nezajímá. Tak to není, prostě Commons tohle zakazují taky. Ne kvůli tomu, že to je autorskoprávně chráněné, ne kvůli tomu, že to je chráněno zákonem až tak, ale kvůli tomu, že to na Commons nechceme. Prostě to je něco, co může sloužit pomluvě nebo nějaký podobný věce mnohem více než nějakému jako vzdělávání. To znamená, neslučuje se to s cíle Commons, proto to Commons nedovolí. Takže teda Commons takhle nedovoluje přímo nějaké tyhle problematické fotky a jsou potom i možnosti, že to nedovoluje, že to třeba může být na Commons, ale nemůže to být na český Wikipedii? To je taky dobrá otázka. Jistě takové, jako teoreticky to jistě si lze představit. Ono už u těch fotek vidí. Ono to je... V zásadě jako občanský zákonník to říká úplně jednoduše. Já nemůžu nikoho vyfotit, aniž bych od něj měl souhlas tím méně to šířit na internetu, tu jeho fotku. Akorát jsou výjimky. Že? No, oni právě v tom zákoně v podstatě nejsou. Jako, no, tak jasně jsou tam výjimky prostě pro nějaké jako novinářské účely a podobně. Ale jako něco, co bychom úplně mohli říct, nahrajeme to na Commons, tak široká výjimka žádná neexistuje. Mm-hmm. Ale fotku politika, který právě někde dělá svůj politický projev na náměstí, tak ta ochrana je tam jaksi nějakou konvencí nebo něčím neúplně textem toho zákona, ale prostě oslabena natolik, že v praxi jako to zakázáme. No, tak to nám vyfotí, hodí to na Commons, zapomene se nás zeptat, tak to vlastně jako je špatně. Ano. Tak jelikož to není daný, tak ho žalovat vlastně nikdo nebude, ale je to v zásadě špatně. Prostě k tomu, aby to nahrál na Commons, potřebuje náš souhlas. Může říct, jako upozorňujeme všechny, že tady dnešní setkání je monitorované a fotky budou na Commons. A asi s tím tady jako buď všichni budeme souhlasit, nebo musíme odejít, protože to jsou pravidla tady toho setkání. Třeba v tu chvíli jako všichni o tom vědí, že nic mě to nesouhlasí. Ale je to tak. Prostě je to škála, jak říkám, není to úplně jako jasná hranice. Je to škála toho, že veřejně činná osoba na veřejném prostranství, kterou jako tam se setkává s lidma, tak nepotřebuji jít za ní a nechat si podepsat papír, že opravdu ji můžu fotit. Naopak někdo vyloženě v soukromém nějakém prostředí to, že k nám na návštěvu přijde prostě nějaký příbuzný, který náhodou je spisovatel nebo co já ho vyfotím, tak to už bych se ho jako měl zeptat. To prostě někde u mě doma, jako to, že ho náhodou znám, neznamená, že můžu jeho fotky někde šířit. Tím méně samozřejmě nějaký vyloženě soukromý situace, tam už je to prostě jednoznačně. Je to nějaká škála a ty různý země tu škálu můžou mít v praxi posunutou různě, takže si lze asi představit, že nějaká fotka vyfocená někde v nějaký zemi se slabší ochranou, tam ji nahrajou na Commons, používají, a my tady v Česku ji nebudeme chtít dát na českou Wikipedii, protože nám přijde, že to tady porušuje pravidla. Zase, důležitý je, že jedna věc jsou nějaký zákonní omezení, druhá věc je ty pravidla toho projektu. A to, že existuje někdo, kdo tam edituje Wikipedii českou z Finska, kde má nějaký pravidla a on to tam nahraje na tu českou Wikipedii a nic neporušuje třeba. A my jako mu řekneme, no jo, ale v Česku jako to není dobrý, to bychom měli smazat, nebo jsem mu říkal, já nic neporušuju, to je v pořádku, proč mu chcete mazat, já jako na českou Wikipedii přispívám z Finska, to na to není špatný. To je samozřejmě otázka toho, jak se to jako na tom projektu rozhodneme. Asi jako se dá předpokládat, že se dohodneme třeba, že to je rozumný zem, že primárním cílem jsou uživatelé tady v Česku, že to třeba smažeme. Ale v zásadě, dokud já na to nešáhnu, tak nikdo nemůže popotahovat za to, že to tam je. To, co hrozí samozřejmě, je každého konkrétního jednoho přispěvatele, když něco nahrává na Commons nebo na Wikipedii, tak on si musí hlídat, aby on neporušoval práva. Jo? Jako jedna věc je, že
že na české Wikipedii se objeví něco protiprávně, no tak co se stane, tak prostě nějakým jako procesem přes americkou nadaci, to vůbec se jako nebude týkat nás nikdo nic vlastně nebude. Někdo je vyzve, aby to smazali, oni to smažou a bude hotovo. Ale ten jeden konkrétní člověk, který tam nahrál, samozřejmě může s tím mít nějaký oplátačky. To je samozřejmě na něm. A ještě, jak moc tam důležitý právě to místo vzniku? Když třeba já jakožto občan České republiky, tady já jsem měl dožívat v nějakém rámci nějaké zákony, kdyby fotil něco, co je u nás legální, ale v Rakousku třeba ne, a chtěl to nahrát na Commons. No, to je to, co jsem zmiňoval. Podle toho, kde jsem to vyfotil. Pokud jako přijedu do Rakouska, tam si něco vyfotím, co využívá nějakou výjimku teda českého práva, která není v Rakouském, ne, že by mě teď napadlo, co by to mohlo být, ale... Třeba v Řecku vojenský objekt, teda. Zrovna jako fotografování vojenských objektů, myslím, bude typický příklad těch non-copyright restrictions. To je samozřejmě zakázáno nějakým zákonem, ale ne z hlediska autorskoprávního, ale z hlediska jenom toho, že zakázáno ty fotky šířit. To potom jako samozřejmě vede na takový zajímavý situace, kdy někdo nahraje něco na Wikipedii a pak se ho pozve jako francouzská tajná služba a říká mu, aby to tam odsud smazal. Jakože. Tak co se stane, jako nějaký článek, který nikdo nikdy nepřečet, tak má na jedno druhý nejčtenější na francouzský Wikipedii. Že? Tak jako to jsou potom ty praktické úsledky. Ale i autorskoprávně se může něco takového stát. A Commons mi to nedovolí, protože v zemi původu díla, prostě to, že jsem se vyfotil v Rakousku nějaký barák, a tady by spadal pod užití díla na veřejném prostranství, ale v Rakousku ne, tak na tomu se bude dovoleno, protože to, že to je vlastně rakouský barák v Rakousku, musí splňovat právo, které je v Rakousku, z hlediska pravidel Commons. Z hlediska toho, že já tady v Česku můžu tisknout fotografie, pohlednice a šířit je, můžu, ale nesmím to nadat na Commons, protože pravidla Commons mi to nedovolí. Takže focení přes plot? Přes hraniční plot je zajímavou otázkou. Ambasáda se řídí jako státem, kde je. To není tak, že by jako na ambasádě Ugandy mohli znásilňovat nebo já. Ale je to území Ugandy, ne? Jednak říkám, že nejsem právník, jako tím méně teda právník v tomto ohledu, ale jako talence exterioralita neplatí. Jako to říkám, není to tak, že bych jako že by na španělské ambasádě platili španělské zákony, tak zhruba španělské jsou asi relativně blízko, ale... No, pocit, že to tak je, ale... No, no s tím přeshraničním pocením, kdo to připomíná, to se tušuje taky řešilo na Commons, že jsem měl tady samozřejmě fotky z Rumunska, svoboda to normálně to není. Ale nějaká velká sucha, která je vidět přes Dunaj, byla focená z srbského území, kde tam svoboda to normálně to je, tak když předně fotky byl v jiném státě, tak záleží, kde je fotograf. To je, jako přiznám se, že teda tento konkrétní detail z těch pravidel Commons, aby jsme museli podívat, jak konkrétně tam formulováno, nebo jak konkrétně se tam aplikuje, co z toho je ze mě podíl. Dobře, tak já tady popojdu. No, jo. Tady výborně, teď se dostáváme hned teda, jedna z těch konkrétních otázek, která padla v tom dokumentu, je ochrana práv českého autora třeba ve Spojených státech. Prostě jsem tady český fotograf, uživatel, který nějakým způsobem vyrobí nějaké autorské dílo, nahraje ho na Wikipedii, na Commons. A teď někde ve Spojených státech někdo ho začne používat v rozporu s licencí. Jako co s tím mám vůbec nějakou šanci, chrání mě něco, nebo jaká je ta situace. Autorské právo se řídí něčím, čemu se teda říká lex loci protectionis, neboli zákon místa ochrany. To znamená, tam, kde někdo, kde chci, aby mě ten zákon chránil, aby zákon chránil nějaká moje práva, tak zákony toho místa jsou ty, kterými se to řídí. To znamená, pokud někde ve Spojených státech někdo začne šířit v rozporu s licencí moje dílo, tak já musím žádat tu ochranu v souladu s americkým právem. To znamená, mě nezajímá úplně, jakou ochranu mi poskytuje české právo. Já se musím podívat, jestli teda americký autorský právo mi poskytuje tu ochranu, kterou chci, jestli to, co on dělá, není v souladu s tím právem. Typickým příkladem je třeba právě fair use. To, že v Česku nemáme fair use, znamená, jak se může nebo nemůže to dílo užívat tady. Ale v Americe fair use mají. To znamená, moji fotku, kterou já jsem v Česku vyfotil, nahrál jsem ji na Commons. A někdo v Americe ji použije bez toho, aby jaksi plnil podmínky ty licence, tak už jsou jakýkoliv, a odvolává se na fair use a bude mu teda vyhověno, tak to znamená, že je zcela legální. Prostě on plní ty pravidla tam, kde to používá, tak tam má ty pravidla.
Ano, ale já bych ji teoreticky neměl mít možnost nahrát na Commons. Protože Commons neužívá dnes... Ta situace je taková, že já nahraju svoji vlastní fotku, a nepoužívám si. Já jsem vyfotil fotku, tu nahraju na Commons a řeknu, že pod licencí Creative Commons ujete autora zachovejte licenci. A někdo v Americe nezachová licenci, uveřejní prostě někde jako upraví nebo něco a uveřejní ve svý komerční knížce, nebo u fotky je to ještě komplikovanější, no prostě nezachová tu licenci, nedodrží podmínky té licence a já teď půjdu za americkým soudem a řeknu, tady ten uživatel, ten člověk užívá moje dílo, jediný souhlas, který jsem tomu dal, za podmínek té licence Creative Commons, budete autora zachovejte licenci, ale on ji nedodržel, tudíž nemá ode mě oprávnění užívat, tak prostě od něj chci odškodné. A americký soud řekne, ne, on prostě se tady odvolává na fair use a splnil podmínky fair use, to znamená ano, jako tu licenci nesplnil, ale používá to dílo v souladu s tím, co mu dovoluje fair use. To znamená, že záleží na tom, jestli soud uzná to, že pokud to vzniklo v jiný zemi, řídí se to zákony v jiný zemi nebo ne. To tak je, jako to je prostě obecně přijímaný koncept v tom autorském právu, který... V pohodě tady. Který no, jasně, jako já to budu žalovat u amerického soudu. Americký soud zásadně nezajímá, jaký je český právo. Americký soud nemůže rozhodovat podle českých zákonů. Prostě. No, on nebude, jeho to vůbec nebude zajímat. On prostě bude rozhodovat podle amerického zákona toho člověka. Oproti tomu, když ten člověk, který takhle si, co já vím, vydal knížku, tak tu knížku přiveze tady do Česka a začne tady prodávat, tak v tu chvíli ho tady zažaluje. A za to samý, co udělá, tak tady dostanu od něj odškodné, protože tady už to nebude v souladu s českým autorským právem. Ovšem důležitou jako okolností tady je nějaká praktická vymahatelnost té licence. Ta otázka byla myšlená nebo směřovala k tomu, že mám šanci se domáhat svých práv někde v Americe. Ano, v principu ano, prostě v principu autorské právo jako je dost celosvětové, nevím, jestli v Afghánistánu mají autorský zákon, ale jinak je to tak jako plus minus úplně všude nějaké autorské právo, mají nějaká pravidla, základní prostě platí všude. Ale třeba nějaká konkrétní licence, Creative Commons jsou ještě relativně v pohodě, ty se snaží to dělat celosvětově, ty na to myslí. Ale licence typu GNU Free Documentation License, kterou si vycucal z prstu Richard Stallman prostě podle amerických zákonů tak jako nějak načrtnul a mít požádám po celém světě a velmi pravděpodobně jako v naprostém rozporu s většinou zákonů na celém světě, tak je otázka, jaký konkrétní detail, když už se u toho soudu budu řešit, jaký konkrétní detail, kde mi ten soud jak zná a jak konkrétně budu schopen vymáhat nějaký konkrétní ustanovení té licence, protože možná ten soud dojde k závěru, že ta licence prostě nejednoznačná a buví jak k čemu dojde. V praxi se ukazuje, že říkám minimálně u těch Creative Commons, které jsou používané tak jako nejvíc, tak se v praxi ukazuje, že ty soudy těch několik případů, které jsou, tam je nějaký odkaz na wiki.creativecommons.org, je přímo stránka, která teda sbírá, moc jich tam není, ale nějaký už existující judikáty k tomu existují, že většinou prostě soud opravdu uzná, že ta licence nějakým způsobem ty pravidla stanovuje a ten člověk, který musí dodržovat, opravdu nemůže jen tak říct, jako, že to je jasný. V tomhle ohledu tomu dost pomáhá i to, jak jsem říkal, to základní princip. Prostě pokud si s tím chtěl něco dělat, potřebu svolení autora. To platí všude. To znamená, že on může říct, ta licence je nejasná, jako to já ji nebudu dodržovat. OK, tak ji nebude dodržovat, nerozumí, ale na základě čeho teda má právo to dílo užívat? Pokud nevezme tu licenci, tak žádnou ji nemá. V tomhle smyslu, pokud nějaký dílo vydám pod svobodnou licencí, která má nějaké podmínky, tak je velmi pravděpodobný, že ve většině civilizovaného světa, řekněme, jsem schopen se domoci teda jeho plnění. Ještě úplně jinou otázkou je to, že si tady vyfotím pár fotek nahrávají na pomoc, tak jakou šanci mám jí podávat žalobu k americkým soudu, jako čistě prakticky. To je jako jiná otázka, ale tohle je realita dnešního internetu. Můžu se ještě zeptat, jak se jmenuje ta stránka na Commons, která sbírá ty... Na Wiki Creative Commons. Wiki Creative Commons.org je... No, Creative Commons.org má svoji wiki a tohle je to na Commons nahraná tohle prezentace, takže... Jo, díky. Takže jsem narostal.
Tak. Do čeho tam najdeme? Podmíněno příspěvkama, jinak jsou to nějaký Wikimedia Presentations in Czech a Wikimedia CZ Workshops, nebo jsme na ta kategorie. Já si to chci měnit. Tak. Teď nevím, jestli jsme ještě něco k tomu, no když tak si snad vzpomenu potom další tady ty mezinárodní aspekty. Tak, takovým důležitým velkým tématem jsou nějaké jakoby limity ochrany tím autorským právem. My si tady celou dobu říkáme nějaký pravidla, teda zejména to základní, bez svolení autora nemám šanci vůbec na nic. To jako v principu platí, ale autorský právo není jako úplně univerzální, že by zahrnovalo tady všechno na světě. Tím jakoby nejzákladnějším omezením, nebo to ani není omezení, ale nějaký limit, o čem se vůbec bavíme, je to, že autorský právo se v zásadě týká ochrany tzv. Autorských děl, což je podle teda terminologie nebo toho, jak je psán český autorský zákon, jedinečný výsledek tvůrčí činnosti autora. Aby vůbec jsme se mohli bavit o tom, že něco chrání autorské právo, že nějakým způsobem dává omezení, kdo s tím může nakládat, tak to musí být tento jedinečný výsledek tvůrčí činnosti autora. Ne všechno, co vypadá jako obrázek a nahraju na Commons, je autorské dílo. Ne všechno, co nahraju na Commons, je jedinečný výsledek tvůrčí činnosti autora. Příklady těch neděl, toho, co vůbec jako není autorské dílo. Výstup ze skeneru, prostě pokud vezmu tady cokoliv prostě, a strčím to do skeneru, tak to, že to prošlo skenerem, mě nedává autorské právo k tomu, že jsem to jakoby vyfotil. To je automatický proces a není to něco, co je moje autorské dílo. Obdobně třeba matematický vzorec. Prostě sám o sobě jako matematický vzorec je nějaký princip nebo nějaká teorie, jakož ta myšlenka, ta podstata, to téma, to není něco, co je autorské dílo. Autorským dílem jistě bude, nebo pravděpodobně bude, bude to vědecké dílo, těch 30 stránek textu, ve kterém ten svůj objev, nebo ten vzorec, nebo nějakou tu teorii představím. A tenhle konkrétní článek nějaký třeba v nějakém časopise, to asi bude jedinečný výsledek mojí tvůrčí činnosti, tohle konkrétní vyjádření. Ale ta myšlenka, ta informace, ta věc není něco, co je chráněno jako autorské dílo. Obdobně pasový automat. To tam byla konkrétně teda nějaká otázka. Pokud si vlezu v metru do automatu, nechám se vyfotit, tak vznikla moje fotografie. Ale ta fotografie není autorským dílem. Tu fotografii můžu vzít a nahrát na Commons, můžu s ní dělat, co chci, protože jí byl automat. To není jedinečný se tvůrčí činnosti autora. Tam není žádný autor, který by tvůrčí činností vyráběl moji fotografii. Tam je prostě automat, ke kterému jsem se posadil a vyfotil se. Jinými slovy, ten fotograf, který tu fotografii udělal na fotoaparátu, ten už autorem je. Ano. Oproti tomu, pokud půjdu do studia se nechat vyfotit nějakým fotografem, tak to je jeho jaksi dílo. Důležitá jako věc, kterou tady musím říct, jedinečný výsledek tvůrčí činnosti autora je prostě ta definice toho autorského díla, nebo ten požadavek na to autorské dílo, která to je ta univerzální základní definice. Ale fotografie a počítačové programy, které nás asi v podstatě jako v praxi moc nezajímají, fotografie mají slabší úroveň ochrany. Dřív to tak nebylo, ale jak se v dnešní době, kdy má každý nejenom jakože digitální foťák, ale mobil s digitálním foťákem a každý fotí prostě kudy chodí, tak v zásadě všichni fotí to teď. Prostě fotek jako katedrály svatého Víta existuje takový množství, že jistě mnoho z nich je prakticky jako úplně identický. Přesto to vyrobili dva lidi. A na základě toho, ta základní definice autorského díla by to v zásadě znamenalo, že to jako nemůže být ani autorské dílo. Když dva lidi dojdou tomu samému, tak to není jedinečný výsledek tvůrčí činnosti autora. Tak to znamená, že teda není autorské dílo. To bychom se zase dostávali někam, že fotografie nejsou chráněny autorským dílem, autorským právem. To taky jako není něco, co to právo nějak jako chce. Byť v některých zemích to tak skoro je, nebo mají nějakou slabší úroveň ochrany. Ale v
evropském právu, a teda v českém právu, to je tak, že fotografie má snížen ten práh toho, aby byla autorským dílem, a postačuje, aby byla původní, aby to byl autorův vlastní duševní výtvor. To znamená, nemusí to být až tak ten jedinečný výsledek tvůrčí činnosti, ale stačí, v zásadě stačí, aby ten fotograf opravdu ten foťák držel, vymyslel si, kam ho namíří a zmáčnul spoušť. V tu chvíli už to požíváte autorskoprávní ochranu. V fotografickém materiálu, který neexistuje, a autor jmenovitě neznámý, se tam se dostane, že jo? Ještě k těm pasovým plotu mě napadla jedna věc. Znamená to, když tohle to budu aplikovat, že bych hypoteticky mohl na Wikipedii nahrávat úplně v pohodě fotky s fotopastí? Protože tam taky není autor. Jako a co třeba taková kamera umístěná na náměstí? To je ano, to je... Nebo třeba tahle kamera, která taky stojí na tání se. Jedna věc je ten automat nebo fotopas, která v zásadě funguje jako úplně automaticky. Tahle kamera tam se stojí, nikdo s ní nechýbá, ale oni tam někdo jako nastavil a jako takhle to chtěl. Jo. Dobře. To už jsme trošku jinak. To není tak, že ta kamera tady byla, my jsme náhodou do té místnosti přišli a náhodou nás to natáčí. Jo. To je tak, že by tam byla. To je prázdný náměstí například. Jako, myslím si, že záznamy vyložené takové čistě automatických věcí nemůžou vyhovovat definice autorského díla. Pokud bych měl třeba spoustu fotek nasekaných z nějaké kamery, která je městská, ukazuje na nějaké náměstí, tak můžu pojít využít. Asi bych to mohl asi ano, byť teda jako z čistě praktického pohledu nevím, co přesně bych nima chtěl získávat. Jako fotografie lidí téměř jistě nevyhoví jako ochraně teda osobnostní. Prostě to, že někde snímá nějaká kamera, neznamená, že to můžu nahrát na komoc. A co tak jinýho, jako domy asi z té kamery nebudou zrovna, že by se tím fotila hezky architektura, to asi jako taky ne. Takže jako čistě prakticky nevím, ale myslím si, že jako autorské dílo se to těžko dá brát. Tak to znamená, abych se trochu vrátil k tomu, tak jakmile si dojdu do ateliéru a nechám si vyfotit svoji portrétní fotografii, tak prakticky jistě se jedná o autorské dílo, ke kterému drží práva ten fotograf. Na rozdíl od toho, když si sednu do automatu a vyfotí mě ten automat. U toho automatu, jako jestli něco, tak spíš by se dalo předpokládat, že já sám jsem autorem té fotografie, protože ono typicky funguje, tak dneska už to není, takže tam je jenom zrcátko a dneska už tam vidím, co mě vyfotí, takže vlastně šteluju já ten foťák sám, takže asi spíš já jsem autorem, anebo jí není nikdo, ale vůbec není autorské dílo. Ještě teda, když si jdu do ateliéru a vyfotí mě ten fotograf, tak já si teda od něj kupuju jenom tu jednu kopii? Ano, to, asi tam je někde, protože tam byla jedna z těch otázek. A můžu si to pak teda i sám jako kopírovat, prosím. Je to tak, že, jak říkám, on vyrobil autorské dílo, on je autorem, on má autorská práva k té fotografii. Já si od něj kupuju jenom smlouvu o dílo, to, že mě vyfotil, tomu prostě platím za tu jeho práci, že mě vyfotil, a to, že mi dá teda jako ty výtisky. To je to, co jsem si koupil. Nemám k ním žádná autorská práva. Já nemůžu tu fotku vzít a nahrát ji na komoc. Protože k ní nemám sám ukopírovat. Můžu si ji sám ukopírovat pro nekomerční účely, protože v českém autorském zákoně existuje výjimka, že pokud jsem si za úplatu nechal vyrobit svoji vlastní podobiznu, tak si ji můžu rozmnožovat pro nekomerční účely. Takže tohle udělat můžu, což bych nemohl, kdyby tam ta výjimka nebyla, ani tohle bych nemohl, abych nemohl tu fotku ani rozmnožit. Takhle ji můžu rozmnožit, protože tam je ta speciální výjimka, ale jenom pro nekomerční účely a jenom tohle rozmnožování. Nemůžu ani jako někomu jinému dát práva být rozmnožovat. Tak když bych se s tím fotografem ústně dohodnul, ústně, že mi dává prostě plný práva ty fotografie, může si tím dát, co chce. No, tak jak to je? No, jako je to stejně jako u kohokoliv jiného. Prostě pokud na webu najdu nějakou fotku, která se mi líbí a dohodnu se s autorem, že bych ji rád dal na Commons a ať ji uveřejní pod Creative Commons nějakou licencí, on to udělá, tak to můžu udělat. Pohodě. Úplně stejně tady. Prostě já se s tím autorem dohodnu, co po něm chci, aby ji uveřejnil třeba pod Creative Commons licencí, jaksi formálně teda jako nejjednodušší věc, prakticky se musí uveřejnit vol. Uveřejnit tam někdo to uveřejní. Podepíše papír, jako když to tak řeknu, on podepíše papír a řekne jako tuhle tu fotografii tady uvolňuji za podmínek garance licence, ale uvolní jenom tím, že mi prostě ten podepsaný papír dá na mě tu fotku a řekne, tady je fotka pod licencí Creative Commons třeba. Jako v praxi samozřejmě to asi nebude tak úplně, že by byl ochoten tam něco podepisovat, pětistránkový dokument jako autorským právu, ale může to tak být. Nebo může říct, ano, souhlasím s tím,
klidně to vezmi, nahraj to na Commons, chápu, že to znamená, že kdokoliv to bude moct kopírovat, šířit pro komerční účely a tak dále. Udělej to, tady to máš a udělej to. V pořádku, dohodli jste se, může být. Takže prostě stačí ústní svolení. Ano, já myslím, že musí to projít. No, tak, jako. Stačí ústní svolení, protože autorský zákon, pokud ta licence není výhradní, což jako ona prakticky bude, protože on s tím stejnou plotkou vlastně nic jiného dělat nebude, když, jako, ale právně prostě nebude výhradní, může komukoliv jinému dát tu fotku ještě, aby ji nějakým způsobem používal. Takže pokud ta licence není výhradní, nemusí to být písemně, takže jste se ústně dohodli a z hlediska práva to stačí a prostě máš to právní. Jinou věcí je čistě praktická stránka toho, že když to nahrám na Commons, já jako uživatel, a napíšu tam autor, je fotografický ateliér, prostě tamhle Franta Bláha, tak tam přijde admin a řekne, to si nefotil ty, to fotil někdo jiný, tvrdíš, že to uveřejnil pod tou licencí a kde máš důkaz. A pošle do OTRS svolení. Takže čistě prakticky pak budeš nutit toho fotografa, aby poslal do OTRS svolení. Kdyby jsi to nahrál třeba nějaký diktafon, svoluješ to a nahrál na soubor. Jako klidně. Jak říkám, z hlediska autorského práva nepotřebuji nic víc, než to, že se opravdu my dva dohodneme. Ještě jednou věcí je, až ta fotka se stane slavná, a on mě pak zažaluje, že mi nic takového nikdy jako žádný jako souhlas nedal. To dělám na vlastně nebezpečí, to je jasný. Tak, to je jedna věc. Ale jinak v zásadě jako z hlediska práva mi to úplně dostačuje. Ale technikály a praktické aspekty nahrání na Commons a střetu s administrátorem na Commons. Bude jim stačit nahrávka v češtině, nějaká prostě příšerný kvality nějakému, jako, jo? Možná jo, možná ne. Když to není zřejmý, že teď člověk opravdu ten člověk. No to není ani e-mail, že jo? Jako, no, právě. Který se e-mail je prostě nezraditelný důkaz, přitom takový e-mail si vyrobím kdykoliv. No, jako já myslím, že v tom odrosti je zcela jasně daný, musí to mít takovouhle podobu. Čili ústní forma nevyhovuje. No, to musí. Jako, to jsou prostě ty praktikály v toho, že každému říkám, musí to mít tuhle podobu. Ale pokud tam přijdu s nějakou jako světově unikátní fotografií a jako přiložím tomu notářsky ověřený jako dokument, tak bude mít jinou podobu, ale bude naprosto zjevný, co z toho je, tak mi to asi uznají. Ale samozřejmě to asi bude nějaká jako námaha. Když místo toho tam ten autor pošle předformátovanou copy-paste tam někde z té stránky, jako teda se svolení, tak to asi bude prakticky jako jednodušší. Ale opakuju, to se bavíme o technikáliích, jako procesních, hádek s administrátorem na Commons, jako s těma konkrétníma osobama. Ono když jako poměrně velká pravděpodobnost je, že když to udělám, nahraju tam fotku portrétní někoho a byť tam nenapíšu jako autora sebe, ale napíšu tam prostě nějaký jméno, tak je velká šance, že to nikdo jako nezjistí, nebude zkoumat. To samozřejmě, ale může se stát, že za dva měsíce si toho někdo všimne a začne jako do toho šťourat, a kde se vzala a kdo jí vzal a tak dále. A pak jako najednou tam budou strašné debaty o tom, jestli se má smazat, nemá smazat. Ale opakuju ještě jednou, to jsou prostě hádky s administrátorem na Commons a na ty bohužel žádný univerzální pravidlo neexistuje, záleží, kdo na koho narazí. Já teda nevím, jestli na to vhodná chvíle teď, když tak mě bodkaš někam jinam, ale v podstatě já jsem zjistil, že kdo si nahrál fotky jedné herečky tady z Vinohradského divadla na Commons, prostě stáhnul z internetu, co tam našel, a prdnul to tam. Takže v podstatě to je všechno na smazání. Já se teda teďka pokouším kontaktovat Divadelní archiv Národního muzea, kde ty fotky dneska jsou, víme i kdo je jejich autorem. Ale v podstatě jako primárně je to na smazání. To je na rychlo smazání. A pak možná řešit. Jako. No, abych tady teda k tomuhle tématu nějak se trochu vrátil. Jo, to znamená, aby to vůbec bylo chráněno autorským právem, tak to teda musí být takováhle nějaký vlastní výbor toho autora. Nemůže to být něco, co je buď vyrobeno automatem, nebo to vůbec není jako dílo jako nějaký matematický vzorec myšlenka, nebo to nemůže být ani tak triviální, aby to jako nemohl být ani jedinečný výsledek vlastní tvůrčí činnosti. Znamená, pokud, já nevím, jako nakreslím takhle křížek, tak jako jsem si ten nakreslil křížek, ale jistě to není jedinečný výsledek tvůrčí činnosti, to nakreslí kdokoliv, tak to znamená, obrázek křížku prostě není autorským dílem.
a vůbec se ho netýká ochrana autorským právem. Kde je potom ta hranice tý... No, to je dobrá otázka. To byl věcí odzor, protože jako spoustu log, dneska je to zvůj jako téma log, jako to je dost složité téma, nevím, jestli to brát teď nebo někdy, to odložíme možná později. No, jako ta hranice prostě neexistuje. Ta zákonná definice je úplně jednoduchá, to je tohle. A teď, jako v čem mudru. Pokud se na to jako dívám přísně, jak bych asi měl, tak drtivá většina toho, co je na Commons označeno za PD, nevím, jak se jmenuje ta šablona, prostě příliš jednoduché, jako než se to bylo chráněno, tak podle českého autorského práva si myslím, že jako by chráněno byl. Neexistuje žádná hranice, no. Je to otázka vždycky konkrétní k diskuzi, konkrétního nějakého vysvětlení. Těžko nějak jako to hodnotit. No zase z mezinárodního pohledu Němci třeba ty jako to mají praxí, ne tak, že by v zákoně měli jako úplně napsáno logo není chráněno, ale praxí to mají zase poměrně jako dál, si myslím, než to, co se praxí objevuje v Česku. Znamená, v Německu už existují judikáty na to, že poměrně složité logo není autorským dílem, protože jako je příliš jednoduché, není to jedinečný styl. Takže to je jako asi na další diskuzi, možná se k tomu pak ještě dostaneme. Já jsem tady ještě, abych na to nezapomněl, chtěl jenom jednu takovou praktickou věc. Autorský zákon nechrání teda jenom ty autorský díla, respektive teď jsme řekli autorský dílo a všechno ostatní není chráněno autorským právem. Ale ono vedle toho tam existuje mimo různých dalších, které se nás jako až tak netýkají, jako právo nakladatelský a podobný. Něco, čemu se říká sui generis, ochrana databáze, kdy mám nějakou databázi, nějaký prostě uspořádání informací, který nějakým jako rozumným způsobem ty informace uspořádává do nějakého jako systému, ve kterém jsem schopný ty jednotlivý záznamy v tom najít. Ty jednotlivý záznamy vůbec nemusí být autorským dílem, to může být úplně jednoduchý záznam. Ale to, že někdo byl schopen uspořádat nějaký prostě veliký množství záznamů, zalije a nějak, třeba abecedně jenom, ale prostě nějakým způsobem přestavil z toho tu databázi, tak se na tu databázi jako na celek se vztahuje tahle ta speciální ochrana teda svého druhu, byť ty jednotlivý záznamy v tom, ani ta databáze jako celek není autorským dílem, není nějakým výsledkem tvůrčí činnosti. Ale to, že musel do toho dát ten vklad z toho pořízení té databáze, tak teda autorský zákon taky chrání. Ale zdůrazním, to chrání tu databázi jako celek, ne ty jednotlivý záznamy v ní. To znamená, pokud vezmu tu databázi a v ní si vyhledám prostě jednu informaci, tak tu informaci můžu normálně použít, můžu nahrát na Wikipedii, dělat, co chci, protože není autorským dílem. Ale nemůžu udělat to, že bych tu databázi vzal a teď jako takhle od zhora dolů a tu jednotlivé věci dával na Wikisource. To už udělat nemůžu, protože ta ochrana databáze postihuje právě tohleto vytěžování databáze jako celku nebo její podstatné části. Tak. Ta hranice Morbegla asi hádám ustanovená tím způsobem využití té databáze. Když to nebudu dělat systematicky, když to nebudu dělat systematicky, ono ani jako nesystematicky bych neměl dospět k tomu, že jsem jako vytěžil půlku té databáze. To už jako ani jako nemokecám asi, jo? Jako nesystematicky, ale příliš velkou část. Je to prostě celou databázi nebo její podstatnou část. To znamená, pokud prostě z ní vezmu pár věcí, je to v pohodě, pokud z ní vezmu půlku, tak už to v pohodě není. Prosím tě. Já se jenom zeptám, budete nějakou pauzu? Nevím, kolik je hodin. Ještě můžeme si... Tak nevím, jak jste na tom, jestli asi, jako byste chtěli nějakou... Já myslím, že už jsme začít nějaký díl. Já jsem... Asi můžem, no. Ještě bylo... Jestli bude pauza, nebo to bude nějaký díl. Ještě Vojko, ta sma. Já jsem měl dotaz tadyhle jako vlastně díla odvozena. A to teda docela tady mám úplně konkrétní příklad. Logo Karlovy univerzity, které je na Commons, tak je tam jako to tam někdo uvolňuje jako jeho dílo jako ke svobodnému použití. A to logo Karlovy univerzity neodpovídá úplně ani jednomu z těch oficiálních log té Karlovy univerzity. Mm-hmm. Jo? No. No. Tam je teda několik asi aspektů, možná jenom...
si dál, to je jedno. VSVZ, myslím. Všechno smazat, všechno zablokovat. Všechno zablokovat. No, tam jako je víc věcí. První věc je, že pokud je to člověk, který opravdu to logo takhle nakreslil nějak jakoby jinak, tak má, pokud to, co takhle vyrobil tvůrčím jako překreslením loga, pokud je to opravdu je tvůrčí, tak těm svým tvůrčím přídavkům má autorské právo, které teda může uvolnit jako svoje dílo a vybere si pod jakou licenci. Ale to se bavíme o tom jakoby tvůrčím rozvinutí třeba toho loga, když tam něco doplnil, rozšířil. Otázkou je, že on to dílo zjevně odvodil teda z nějakého jako jiného díla, toho opravdového loga Karlovy univerzity, ke kterému teda zřejmě práva nemá. Já teda si nejsem jistý, jestli logo Karlovy univerzity není už dávno volné, jestli už ho nepoužívají 400 let stejně. Pokud ne, pokud ho někdo vytvořil, tak na něj má práva ten, kdo ho vytvořil a může teda je uvolnit nebo ne. Každopádně to, že někdo jako z něj odvodil dílo, mu nedává právo takto šířit to upravené původní dílo. Obecně, prostě pokud vyrobím nějaké dílo, ale vyrobím jako odvozené dílo z nějakého jiného, takovým nejjednodušším příkladem je překlad. Prostě mám, vezmu anglický text a přeložím do češtiny. Jasně, mám práva, autorské právo na ten překlad, protože to je autorské dílo, musí přeložit zejména jako beletrie, když se nebudeme bavit o návodu, když se nebudeme bavit o překladu třeba beletrie, tak překlad je jistě autorským dílem. Ale to mi nedává právo vzít ten text a jen tak ho šířit, protože já mám právo. Já mám právo na ten překlad, ale ne na to původní dílo. Na to potřebu svolení toho původního autora. V případě, že těch kroků v tom řetězci bude víc, tak potřebuju svolení prostě od všech těch autorů, kteří v tom díle jsou nějakým způsobem stělesnění. Znamená, pokud je to někdo, kdo nakreslil něco, co vypadá jako logo univerzity, ale aniž by měl svolení od držitele práv, tak je to špatně a ten soubor na Commons být nesmí. Což nevylučuje, že to je někdo, co já vím, prostě ze sekretariátu Karlovy univerzity, který na to dostal oprávnění. Tady se zda může dát na trošku jinou věc. Předpokládejme, že to vlastní logo původní, dejme tomu starý, 400 let, bylo, já nevím, třeba vytesán kamene, jo, čili má nějaký polotóny, má tam prostě nějakou strukturu a takhle. A pro praktický účely ho někdo chce převést do použitelnějšího dvoutónového zobrazení. Tak jestli ten převod do toho dvoutónového zobrazení, což je podle mého názoru autorský dílo, protože to se prostě musí udělat nějak slušně, je teda autorský dílo, nebo není, nebo jak bys to jenom viděl, když takhle Jirka to nadhodil? No to je tohle, že jo, tady je... Ano. Tady je tohle je ta píče. Původní vytěž trojrozměrný papír a prostě on z toho... To je historická. Tohle je historická, ta vlastní pečeť, jo, ale tohle to... To je vlastně mají prostě... A tohle to je nakonec, ale pak ovšem otázkou je, jestli ten, kdo to nahrál na Commons, nevzal tu původní pečeť, a jak si nenakreslil to na základě původní pečeti, ne na základě toho... Tahle verze logo je taky autorskou právní kráně, ne? Tahle verze, to je dobrá otázka. Tahle verze loga, tohle není logo, ne? To je logo. Už máme na sekuru na logo Wikipedia. Ne, to je dobré, a Vojtěch už tady... Zákonné peníze jsou jakožto úřední dílo vyňaty s ochranným autorským právem, takhle bych to řekl. Takže jako... Ale to zase podle jiným zákonem. Ano, to je zase ty non-copyright restrictions, další příklad toho, na co je na komod šablona. Fakt, že je autorská právně chráněna, neznamená, že si to můžu tisknout a prodávat tady na ulici. Ale může to být na komod. A je. Tak pauza. Takže pochopil jsem z toho, že ten převod do toho... Ano, jako myslím si, že... Je podle teda autorský... Obecně za to, ano, jako pokud mám 3D obraz a udělám 3D věc a udělám, nakreslím jako 2D obraz, tak obecně to je. Z vlastní zkušenosti člověk pak můžu říct, že dostat takovýhle obrázek do dvoutonové podoby, aby to nějak vypadalo, je srdcakramenské autorské právo. No, jenom na toto téma upozorňuji, autorské právo nechrání jako námahu, na rozdíl od tého český autorský zákon. To, že něco je těžkýho, neznamená, že to je autorský zákon. Určitě. No, to už ano. Takže vlastně jsme se všichni nepoznali, nebo neznáme se tak, že bychom vzali jenom takový rychlý stavovací kolečko takhle v půlce a pak pokračovali s Petrem. A jestli můžu poprosit Gampeho, tam tak sedíš na kranicky. Dobře, takže dobrý den, já jsem Gampe. Kdyby třeba řekl ještě něco, co děláš na Wikipedii, na Wikipedii. Nebo si cítí, ano, tak obecně dobře. Cítě můžeme jako zařadit nejenom jako Gampe, ale...
píšu články, na, fotím, ukecávám lidi, aby svoje fotky pustili na Commons pod svobodnou licenci. Jsi spolku třeba. To jsem taky, no. Jo, taky. A ostatně radím. Wikimedia Česká republika, jestli to neznáš. Ne? Ty už to je jejich logo? Děkuji. Jo, já jsem Vojta Veselý. Zabýval jsem hlavně vzděláváním seniorů, trochu taky studentů. No, jsem členem Wikimedia Česká republika. Tak já jsem Freddy, píšu články na Wikipedii, konečně zase. Jsem členem spolku Wikimedická republika. Většinou neukecávám nikoho, aby uvolnil nějaké fotky, to je hodně málo kdy, protože mi to nebaví. Řešit to právě s těma klientama, s těma klientama. Jsem tam se věnuju robotickou prací vytěžování mýtých databází. Opatrně. Pokud nejsou úředním dílem. Tam je neopatrně. Tam je neopatrně. A třeba takový statistický úřad má úřední díla nebo nemá? No tak jako myslím si, že statisticky jako ty databáze, které tvoří statistický úřad, budou úředním dílem. Tak to je dobrý. Děkuji. Já jsem Gábina Boková, jsem zaměstnancem Wikimedia a dělám manažera vzdělávacích aktivit, to znamená, že se snažím rozvíjet a vymýšlet nové vzdělávací projekty a zároveň trošku organizovat i nějaké vzdělávání pro komunitu, jako je třeba dnešní setkání na hodně autorských práv. Tak, ahoj, já jsem Honza, přezdívku mám Aftron, jsem místo předseda spolku, který tady zmínil Gampe. Nejenom. A kromě občasného psaní na Wikipedii a nahrávání fotek a diskutování nad tom, kolik autorských prác se na špičku jehly, se, když mluvíme tady o tom, bavím tím, že třeba posledně jsem se snažil prolobovat, aby jsme měli v České republice PDGov, leč návrh byl předložen v poslední chvíli. PDGov je cosi, co se dá popsat bohužel tuto zkratkou nebo tuto strašnou větou. Vše, co je financováno z veřejných peněz státními institucemi, je dostupné jako volné dílo. Ale to je dobrý. Nedopadlo to. A dělám řeč. Tak já jsem Pavel Rakvička, na Wikipedii působím jako Packa, taktéž v onom jmenovaném spolku. A jedna věc, o kterou se tady snažím, je získávání fotografií pro Media Commons týkající se České republiky a to prostřednictvím našeho projektu Mediagrantu, který teda je určený hlavně pro to, kde lidi sami někde něco vyfotí, co se týká České republiky. A druhá věc, občas organizuju nějaké akce výstavní a podobné, a jako za týden organizuju maraton editování o astronomických tématech v Brně na Hvězdárně současně se sjezdem České astronomické společnosti a velmi se divím, že nikdo z vás tam se mnou nechce jet. Já jsem Vita dostal, nebo i v prostředí této kanceláře označujeme Vojdos, protože je Vojta se sednou pleto. Vojves. A podívám se tak všim, co je zrovna potřeba. A mám radost, že tam združím Wikimedia Squeta. A na Wikipedii píšu o biologii, ale už málo. Už nám ne, to už stačí, ne? Já jsem úplně nově příchodný, já jsem teda členem takový hodnotení olympiční. Jsem byl první základní kurz. A nový, jsem nově v důchodu teda, asi tři měsíce, dva. A věnoval jsem se teda předtím softwarový firmy licenční brány. Takže proto mě bylo, jak je to tady řešení. Můžete ještě říct svoje jméno na Wikipedii? František Procházka.
A na Wikipedii Procházkova. Procházkova. A vy jste tady od Evy? Ano, ano. To je moje bývalá šéfka. Ano. Moje bývalá šéfka. To je všechno propojené. To jsem ani nevěděl. No, to jsme to říkala, že jo. František Procházka byl taky první ředitel střední průmyslové školy z Jiného Německa. Ale toho jsem nepočítal. My jsme se ptali Procházka. Takže to každý platí. Tak asi jmenuji Petra Pejčová. Vlastně jsem ředitelka toho spolku. Nesmíte za to. A teď se učím, co tady vlastně má ředitelka dělat. A jsem v zácviku. Ostatní házím, že všichni jde, jestli to máš hodně. Já se tady učím právě od toho dlouholetých členů, kteří mě tak jako... To nevím, já můžu, že to ještě neměli. To jo. Ale už jsme naučovali pár země z toho. Až jich bude 20-30, on mě bude to tak. Já jsem Jaroslav Švenka, Svenka Jr. na Wikipedii. Dělám tam hlavně mrtvý lidi, mrtvý český lidi. Spisovatel hlavně a občas někomu upravím gramatiku nebo nějaký ten styl, ale to je tak mimo. Nejradši mám ty lidi, co se nebrání, že lidi vznikne stránka a zaslovují si to připravit. No a já jsem teda Jirka Dlouhý, Jirka Dlouhý na Wikipedii. A člen spolku jsem taky teda. A občas se tam snažím něco editovat, občas se snažím fotit nevyfocené obce a památky, ale času je málo, takže je měsíc, kdy se tam ani nepodívám, teda, nebo aktivně nepodívám. Tak jo, tak díky. A času je málo, tak... Tak, tady to jsme nějak snad tady probrali. Důležitou teda, teď probíráme nějaké ty limity ochrany, to znamená ty věci, u kterých teda nepotřebujeme to svolení toho autora. Pokud už něco je nebo může být autorským dílem, jak jsme se bavili, teda, že to musíme jedinečný výsledek vůči činnosti, tak i tak existují možnosti nebo situace, kdy ani v takovém případě nepotřebujeme řešit souhlas toho držitele práv. Takovou jako důležitou výjimkou nebo jednou z těchto situací jsou takzvaná úřední díla. U těch úředních děl je důležité, že to není výjimka na stejné úrovni jako ty ostatní, které tady potom budou zmiňovat, ale úřední díla jsou zcela vyňaty z ochrany autorským právem, teda přinejmenším v Česku. To znamená, že vůbec se na to nestaví žádné další podmínky, prostě jakmile je nějaký toho úřední, tak si s ním můžu dělat v zásadě, co chci. Jak znovu tedy opakuju z hlediska autorskoprávního. Například ten státní znak je sice úřední dílo, je to dílo volné autorskoprávně, ale nemůžu si s ním dělat, co chci, protože tam existují další zákonná omezení. Obdobně tady na začátku přestávky byly změněny zákonné peníze. Ty jsou jakožto úřední dílo, to je vyňaty s ochranným autorským právem, ale opět, můžu je nahrát na komoc, ale nemůžu si je vytisknout a rozdávat po ulici. Teda přinejmenším ne v původním rozlišení a bez nápisu specimen. To důležité je, že už jsem tady zmínil na začátku, úřední dílo je taková jakoby úzce vymezená, nebo relativně jako úžej, než by si leckdo myslel, vymezená oblast děl nebo oblast těch předmětů. Není to tak, že cokoliv, na co jak si sáhla ruka úředníka, tak je automaticky úředním dílem a jako takové volné. Zejména si to nelze představovat tak, k čemu by to svádělo. Když něco někdo vyrobil za státní peníze, takže by to mělo být úřední dílo. No, možná mělo. Například díla, která jaksi vytvořili zaměstnanci federální vlády Spojených států v rámci svého teda pracovního procesu, tak jsou všechna volná ze zákona. Ale u nás to neplatí. Není to tak, že jakýkoliv zaměstnanec tady vlády, úřadu, samosprávy, když něco ve svém jaksi pracovním vytížení něco dělá, tak to neznamená, že to je automaticky úřední dílo. To vymezení je užší, v některých případech je to zcela jasné, už třeba proto, že to je v tom příkladném výšku v zákoně. Zákony, prostě texty zákonů jsou úředním dílem, státní symboly jsou úředním dílem,
Kroniky obecní jsou úředním dílem, to je možná jako, ne úplně jako zjevné. To znamená, klidně je možné prostě jít na obecní úřad, tam si okopírovat nebo obsat obecní kroniku a dát to na, na Wiki zdroje. Z hlediska autorskoprávního je to dílo volné. Potom jsou takové jakoby hraniční případy nebo neúplně tak zjevné případy. Pak existuje velká spousta situací, jako například fotografie senátorů, kde nově nastupující senátoři se nechají parlamentním fotografem vyfotografovat a zveřejnit na, na stránkách teda parlamentu. To by se zdálo, že by mělo být úřední dílo, ano, asi by mělo, ale není. Naštěstí tady máme různé dobrovolníky, kteří dokáží přemluvit příslušné osoby, aby byť ten fotograf má, má teda autorská práva, není to úřední dílo, tak to je ochoten uvolně po svobodnou licencí. Ale opakuju, je to něco, co je potřeba na vůli toho autora prostě ho přesvědčit, aby to uvolnil. Není to automatické. A samospráva je úřad? I v tom smyslu i samospráva může být úřad, ale opět, musí to být vyložen úřední dílem. Není to tak, že něco, co vyrobí ta samospráva, tak je úřední dílem. To znamená, městská vyhláška je úřední dílo, ale ne to, že starosta fotí fotky na web obce, tak to není úřední dílo. To je prostě autorské dílo toho starosty, který drží autorská práva. I když to fotí za úřední peníze. I když to fotí v pracovní době na foťák, který patří úřadu a tak dále. Je to bohužel tak. Tady je třeba zajímavá věc ta, že tuším jako Praha jako město má neskutečné množství městských firm, které mají neskutečné množství obsahu a jako fotek, videí a podobných blahů a kdyby se nám povedlo nějak jako dokopat tomu, aby to bylo prostě volný díl, tak nás to bude neskutečný přínos. Obecní dům prostě vodovody neskutečné věci. No. Jako je to tak, ono naštěstí jako paralelně teda tady s Wikipedií nebo Wikimedia Česká republika existuje v České republice i další hnutí teda svobodné kultury, nebo jak se tomu říká, a v rámci i jakoby politického nějakého takového postupu existuje tlak na ty open data a podobné věci a v tomhle postupu si myslím, že je nějaká šance, že ty úřady se začnou otevírat nebo už se otevírají. Jako, myslím, že Brno i Praha jako poměrně se začíná nějakým způsobem otevírat v tomhle smyslu, takže možná se dočkáme někdy, ale nebude to na základě toho, že by to bylo úřední dílo zákona, ale na základě toho, teda, že ten příslušný úřad nebo někdo se rozhodne ty svoje dílo teda uřejňovat tímhle způsobem. Jenom mi napadá, že třeba například v rámci operačních programů Evropské unie, tak vlastně ministerstvo už chce jakoby zakomponovat to do těch výzev, že když třeba bude vytvářet nějaký vzdělávací materiál v rámci nějakého projektu, tak tam už prostě bude nutný je dávat prostě otevřený diskuzi. Tak, to je dobrá připomínka, která mě vše přivádí k tomu, že tam často nastává v praxi situace, že někdo řekne, to musí být volně dostupné všem. A myslí tím bohužel jenom tu nejužší smysl, musí to být volně vystavené na webu. To ale neznamená, že to je k dispozici pod svobodnou licencí. Fakt, že to někdo umožní komukoliv si to stáhnout a použít, neznamená, že by to můžeme stáhnout a vystavit na Commons. Prostě bohužel buď nastane ta situace, že k tomu napíšou licenci, ale napíšou licenci Creative Commons pouze nekomerční účely, třeba jedna varianta. To je, tam jasně víme, co jako jak to zveřejnilo, ale bohužel pro nás nepoužitelně, anebo druhá varianta, vystaví to a neřeknou to vůbec nic, že to je pod jakoukoliv licencí. Tam aspoň existuje nějaká šance jako se jich zeptat, co chcete a mohli byste třeba se nechat přesvědčit. V případě, že už předem to označí nekomerční licencí, tak je to asi méně pravděpodobné. Ještě k těm úředním dílům zkuš tak jako prakticky, to je dneska Commons. Když je to úřední dílo, tak je to zkrátka volný a když třeba neznáme autora, tak to prostě nevede. Z hlediska, jak říkám, to je zcela vyjato s ochranným autorským právem. To znamená... Já to chápu z hlediska toho autorského zákona. Z hlediska Commons. Z hlediska Commons si myslím... Prostě dám šablonu jako úřední dílo a už tam jako nemusím dávat nějaký jako zdroj autora. Z hlediska jakoby autorského zákona nemusím. Z hlediska pravidel Commons je to jako otázka z hlediska toho, co chceme, tak jistě, pokud to vím, tak to tam chci napsat. Už třeba proto, že já nemám státní znak České republiky. Nemusím psát, kdo ho vyrobil. Ale
i z hlediska toho, že někde na Wikipedii prostě na něj odkazují a tak, tak já chci mít napsáno, kdo ho udělal jako i z toho encyklopedického hlediska třeba. To znamená, a nevím spíš o to, když to nevím, tak se mi to nechce dohledávat. Ano, ono u věcí typu zákon, jako, to je teda úřední dílo, je to volný dílo a tam ani pojem autora úplně jako nedává smysl, jasně, jako možná to se pisoval někdo v nějakém legislativním odboru někde, jako, ale asi není důležité, jak se ten úředník jmenoval. To znamená, ani to jako se neočekává v nějakých těch případech úředních. Ale když to vím, tak je už výborný. Ještě tak k té kronice mě napadlo, když je ta kronika určitým dílem, tak to se týká toho obsahu nebo prostě jako celku. Můžu si vyfotit třeba tu knihu, tu kroniku a je to jako... jako myslím si, že ty desky, nebo můžu to prostě nějak jako... Bude tam nějaká otázka, fotografie, v tom spíš ta otázka bude. To je zajímavá otázka, přiznám se, že nevím, tam bude záležet tomu, určitě existuje nějaký zákon nebo vyhláška někde, nebo nevím, jestli v zákoně o obecním řízení, nevím, kde bude definovaný, ale myslím si, že bude definovaný teda pojem obecní kroniky. To není jako věcná věc, že může mít něco, čemu říká kronika, ale to bude vyloženě definováno zákonem. A tam patrně bude, že to je ten text, ale teda jako přiznám si, že nevím, možná, že obrázky, které jsou součástí, jako můžou být taky volné, ale teda na to bych už zázal. Můžu se jako pak se na to připravím, můžu to dělat. Státní nebo vlastní galerie z tohle pohledu úřad není? Ne. Jako úřad, ona asi ani není úřad, ale i proto opakuju, jako... To je státní. I v případě, že něco je vyloženě státní úřad, tak to neznamená, že všechno, co vyrábí, tím méně, co vlastní. Prostě pokud na úřadě visí obraz, tak to neznamená, že ten úřad je volný, protože visí na úřadě. Jo. Tím méně jako galerie, která vystavuje díla, i kdyby byla úřadě, tak to není úřadní díla. Což teda je jednou z těch jako důležitých takových indicí, kdy to může nebo nemůže být úřední dílo, je to, že to nějakým způsobem spadne do ruky nějakému úřadu, tak se z toho nemůže jen tak stát úřední dílo už proto, že co chudák autor. Prostě někdo vyrobil autorské dílo a nějakým způsobem se dostalo do rukou úřadu, který ho k něčemu potřebuje. Tak nemůže se jen tak jako z ničeho nic stát, že nejenom jeho autorský práva zmizí. To musí být nějakým jako jasně daným procesem nebo postupem. Prostě pokud někdo na zakázku navrhuje peníze, tak v rámci té zakázky je mu zjevný, nebo to má ve smlouvě, nebo prostě jistě chápe, že výsledkem bude úřední dílo. Ale pokud já jako normální člověk vyrobím nějaký autorský dílo a jenom ho jaksi půjčím úřadu, nebo tak nemůžu o té autorský práv přijít jen tak. To znamená, tam by musel být nějaký proces zákonný buď za úhradu, nebo by ho znárodnili to dílo, nebo prostě nějaký proces, který mi jednoznačně se z toho stane to úřední dílo. Nemůže jen tak samovolně. Já to nemůžu krátce. Nejdíme součástí kroniky příloha, která obsahuje písemné, obrazové nebo zvukové dokumenty do konice a bez konice. Možná. Ale já myslím, že ty úřední díla, že tam se spíš týká to, co vytvořil úředník ve své pracovní době, pro účely úřadu? No právě, že jako to se jakoby trochu míjí. Prostě čas to tohle bude, ale není to ani automaticky, že ve smyslu, když to ten úředník vyrobil, tak je to úřední díl, tak to není. Ani naopak, jako úřední díl může být i něco, co říkám, prostě to, že někdo namaloval bankovku, tak to nenamaloval úředník ve svý úřední době. To prostě normálně dostal zakázku státní, namaloval ji a dostal z toho úřední díl. Znamená, jako tyhle pojmy, tohle se trochu mít, tyhle koncepty. V tomhle smyslu jenom tady upozorním zase na ty fotky. Jo. Ono často to může být tak, že ten kronikář, že rozepisuje kroniku, tak on to tvoří jakožto kronikář té obce, takže ví, že prostě vyrábí kroniku obce, ví, že to je volný díl, že to je úřední díl. Ale potom jako potká tamhle jednoho ze sousedů a řekne mu, hele, ty máš tu fotku, co si fotil tady toho prostě dneska zbouraného JZD, nebo já nevím, dej mi, já ji dám do kroniky. Tím se nemůže z té fotky jak se automaticky stát volný dílo. To by museli se na tom nějakým způsobem dohodnout, nebo, jo, takže v tom bych byl opatrný v těch fotkách. Když je fotil kronikář v rámci svých zápisů do kroniky, budíš, asi. Ale jako brát všechny fotky, co najdu v kronice, jako volný, to by se dohodlo. Tak, takže to jsou úřední díla. Další, jako širší skupinou několika různých výjimek a zákonných licencí, je... To jsou prostě zase nějaké omezení, kdy můžu nějaký dílo použít, aniž bych měl od toho autora k tomu svolení. Důležitý je, že tohleto jsou výjimečné situace. To není něco, co jde aplikovat anglo. A na všechny ty výjimky, které existují, tak je potřeba aplikovat takzvaný trojstupňový test,
který říká, že ta výjimka musí být výjimkou, musí se jednat o výjimečné použití, ne o něco, co je normální a prostě aplikuju to na všechny díla na světě a na všechny použití. Je to prostě nějaká výjimka. Nesmí to být jaksi na újmu oprávněným zájmům autora. To znamená, já to můžu, zákon mi dovoluje to použít, já to můžu použít, ale ne až do takové míry, že bych tím jako toho autora úplně omezoval. Prostě to, co jako je potřeba si z toho odmíst, je, že když mám nějakou výjimku, prostě přišlu si autorský zákon, je to nějakou výjimku, a řeknu si, to je super, a díky téhle výjimce vůbec nemusím řešit jako autorský právo, protože jsem si ho tady přečet, takže to. Tak to jsem to určitě špatně přečet, protože i kdyby to bylo napsáno, tak nad rámec toho já musím to omezit tím tou výjimečností toho, že jde o výjimku a že nesmím tím jako narušovat ty oprávněný zájmy toho autora. Což je bohužel trošičku v rozporu zase s těma našima absolutistickými představami o svobodě a o podobných věcech, protože fakt, že něco spadá jako pod nějakou výjimku, například takzvanou svobodu panoramatu, jako úplně neznamená, že to je jako úplně svobodný to dílo, ale budiš na Commons se tak jako v podstatě na to tváříme a asi se na to z praktického pohledu dá tak nazírat. Byť pokud vezmu nějakou fotku tančícího domu z Commons a začnu tisknout na pohlednice, tak existuje jako nenulová šance, že mě Vlado Milunič jako zařáluje úspěšně. Je prostě, pokud opravdu na tom budu vydělávat nějakým jako fakt velkým způsobem, tak existuje šance, že bude považováno za to, že už jsem jako to jeho autorský právo. Byť mi to ta výjimka dovoluje, ta výjimka je naprosto jasná, prostě je to na veřejné prostranství, já jsem to vyfotil, tak přesto jako může se stát, že ten soud dojde k závěru, že jsem neprošel tím testem toho, že to jako přeháním s tou aplikací té výjimky a že ten autor na těch autorských právech je nadmíru omezován. Každopádně, při každém využití tý výjimky, i když nepotřebuji svolení toho autora, tak je potřeba už z hlediska teda autorského práva, z hlediska autorského zákona, ale i z hlediska samozřejmě pravidel Commons, uvádět autora a zdroj. To, že jako smím vyfotit tančící dům, neznamená, že můžu ignorovat, že jako to není moje dílo, že to je dílo někoho jiného. To znamená, jsem povinen tam uvádět autora, případně zdroj. A důležitý takový jako to téma, to tady opakuju asi jako několikrát, to, že nám něco zákon umožňuje, neznamená, že to chceme a můžeme využívat. Ten zákon má nějakou výjimku, dovolí mi to použít, ale to použití je třeba omezeno na ty nekomerční účely, jak jsme se bavili třeba u toho fotografa. Prostě nechám si udělat portrétní fotografii, zákon mi dává právo si kopírovat pro vlastní nekomerční účely, ale je to prostě pro nekomerční účely, takže na Commons to nemůžu dát ani jako kdyby Commons byly nekomerční, tak ani v tu chvíli tam nemůžu dát, prostě protože že je to jenom omezená výjimka a Commons vyžadují, aby to dílo bylo svobodné, nejenom abych měl nějaký svolení na nekomerční použití. To znamená, výjimky, které existují v tom autorském zákoně, jsou nadmnožinou toho, co reálně my chceme v praxi používat. Tak, z těch otázek, které tam byly, tak a tohle tématu se týkají, tak jsem tady vypsal. První je překreslení grafu, nevím, jako případně se hlašte s doplním, nevím, nepsal jsem si, kdo se na co ptal. Ta otázka směřovala k tomu, že někde v nějaký knížce je statický graf nebo něco takového, a jestli ho můžu teda překreslit tak jak jako do Wikipedie. Graf jako takový, ta informace statistická, patrně nebude autorské dílo. Prostě vývoj jako počtu obyvatel v Česku od roku 1990 do teď, jako těch 20 čísel, tam to jako není autorské dílo. Pokud mám opravdu triviální sloupcový graf, tak asi ani to není autorské dílo. Hrozí riziko u nějakého kreativnějšího grafu, u nějakého jako nového znázornění, že v tu chvíli už tam ta míra té tvůrčí činnosti, té svobody a toho jako vkladu toho autora je taková, že už se to stane autorským dílem. To znamená, tam je vždycky potřeba poměřovat. A jako pro jistotu jako je možný si to říct tak, že vezmu ty data, ty čísla, které tam jsou, napíšu si je bokem a tam ten graf jako zahodím. Úplně v optimálním případě vezmu ty čísla na někomu jinému a řeknu, nakreslím to.
A v tu chvíli, pokud ten druhý člověk nakreslí graf, tak i kdyby mu vyšel stejně, jako ten graf, který nikdy v životě neviděl, tak je zjevný, že to není autorský dílo. Protože pokud dva lidi nezávisle na sobě dojdou ke stejnému výsledku, tak to očividně není jedinečný výsledek tvůrčí činnosti nějakého autora. A ty původní čísla nemůžou být jako... Čísla, ty informace, ty nejsou, to není autorský dílo. Prostě... Ale když si udělám nějaký jako vlastní výzkum... No to vůbec nesmíš dát do Wikipedie. Ale na tomhle si to můžu dát. Ano. Když jsem měl vlastní výzkum, já nevím, dotazuju se nějakých respondentů na něco, na nějaký preference, tak ty čísla... To není autorský dílo. To není výsledek mojí tvůrčí činnosti. Jako fakt, že tady 40% lidí kouří, nebo já nevím, není jako můj tvůrčí... To jsem jako si nemyslel. Já si v zásadě můžu, jako tam existují pak takový ty různý hraniční příklady, já můžu dělat výzkum, který bude tvrdit, že 95% lidí kouří. A tam jako je mojí tvůrčí činností ta fikce, že jo? Takže to samo o sobě jako to jedno číslo ještě netvoří autorský dílo. Ale tak třeba jako v situaci map existuje jako něco, že tvůrce mapy zachycuje v zásadě realitu. Takže to, že jako věčná je rovnoběžná prostě nevím, s nějakou jinou, já jsem přemýšlel, že jsou rovnoběžní dva kasy. Tak to je prostě fakt. To, že jako na mapu nakreslím ten fakt, jako tím ten samotný fakt ještě není nějak jako chráněný. To, jak to nakreslím, je chráněný autorským dílem, autorským právem, jako že to nakreslím v těmhle žlutě a tamhle jako udělám velký písmek a malý. Ale jako jinak ten fakt samotný jako ten tam je. Tak dva lidi udělají mapu a ta bude velmi podobná. Takže se můžou začít dohadovat, jestli ten jeden vodní odkreslil, neokreslil a tak dále. Ale ono se stane to, že mapy.cz tam jako uprostřed vymyslí věci, která vůbec neexistuje. A pak ten druhý, který jako stejný informace, stejnou realitu zachytil, má tam věci, která neexistuje. Tak to je špatně. To očividně to od něj okreslil. A okreslil od něj i tu fikci, i to autorský dílo, podle mě teda jako na té úrovni by to tak úplně nebylo, ale v principu by to tak být mohlo, že tím autorským dílem je ta fikce přidaná k tomu. Takže jako dá se vymyslet čísla, že si vymyslím čísla v rámci prostě nějakého cifirománu, si vymyslím teorii a popíšu ji tam a k tomu dám nějaký grafy čísla, ty si vymyslím a ty by třeba mohly jako tvořit autorský dílo, ale to je okrajový případ. V zásadě informace, čísla, ty data, nejsou autorský dílo sami o sobě. Můžou tvořit tu databázi, jak jsem říkal. Když opravdu prostě budu mít nějakou, jako nejenom to, že tam budu mít pět čísel nebo nějaký, ale nějaký složitější dotazníkový vyšetření, který se staví vložně jako databáze, tak ta databáze jako celek bude chráněná teda tím zvláštním právem. Ale ty jednotlivý čísílka v ní ne. Takže když bude 300 řádková tabulka, s který dělám graf, tak... Ta tabulka, pokud je to opravdu jako popis reality nějaké, tak ta tabulka jako taková a není nějak uspořádaná, jako lze si představit, že ta tabulka je uspořádaná geniální... To výsledek nějakého výzkumu, Ano, nějaký prostě jednoduchý... jak říkám, budu se ptát prostě každého člověka na ulici, jaký je jeho body mass index. A nazbírám jako 10 000 body mass indexů. Tak těchto 10 000 může tvořit databázy, v tom smyslu teda jako ochrany té databáze, ale netvoří autorský díl. Není to tak, že já jsem to nevymýšlel, to není moje tvůrčí činnost, tak to nemůže být autorský díl. Takže tohle není autorský díl. To, že to nakreslím do nějakého grafu, tak zřejmě taky nebude autorský dílo. Pokud prostě udělám z toho triviální nějaký sloupcový graf nebo já nevím, něco jako zjevného, tak to asi taky není autorský dílo. Ale lze si přece v dnešní jako době moderních grafů, prostě barevných, animovaných, že z toho vyrobím nějaký graf, který už bude autorským dílem. Tam, jak říkám, je ta otázka té míry a toho, že pokud nakreslím, pokud z těch čísel někdo jiný udělá graf úplně stejný, prostě jenom protože ho to napadne, tak je jako jasný, že to autorský dílo není. Tak, pasovou fotografii z automatu, to už jsme nezmiňovali. Prostě pasová fotografie z automatu není tvůrčí činností nikoho, takže nemůže být vůbec autorským dílem. 2D věrná reprodukce volného nebo nevolného díla. Na Commons existuje šablona PD Art, která v zásadě říká, obrázek, který tady je v tom souboru, je fotka nějakého obrazu, který už je volným dílem, protože už je strašně starý. Takže ten obraz jako takový je volný dílo, ale někdo ho vyfotil. A
obecně za to, když něco vyfotím, tak mám autorský práv té fotografii. Nenutně k tomu, co jsem vyfotil, ale té fotografii. To znamená, obecně za to, když vyfotím Monalízu, mám právo té fotce Monalízy, byť Monalíza je volná. Ale pokud tu Monalízu bych naskenoval, to teda asi nedovolí, ale principu, tak už jako tam není žádný autorský dílo. To prostě to je věrná reprodukce strojová toho obrazu. Takže v té fotografii už žádný autorský právo není. Obdobně můžu říkat, i když prostě jsem se přišel k té Monalíze, postavil jsem se kolmo k ní, vzal jsem foťák tak jako nejlíp kolmo, jak jsem uměl, zmáčknul jsem a mým cílem je opravdu vyfotit tak, jak existuje, tak asi to taky není autorský dílo. Mým cílem není vytvořit původní dílo, jak se nějakou kreativitou. Mým cílem je věrně zreprodukovat ten obraz tak, jak je. Takže na Commons tomu existuje teda ta šablona PDF, která říká, toto je věrná reprodukce. Tudíž nás nezajímají autorská práva toho fotografa, protože žádná nemá, ten to vyfotil prostě věrně. A tento obrázek, tento soubor je volným dílem, protože znázorňuje teda už jenom to volný díl. Na Commons to tak platí, názorem nadace Wikimedia je, že to tak je, proto se tam prosazuje. Z hlediska českého autorského práva to možná není tak úplně jakoby jasný, protože, jak říkám, tam ta míra jako potřebná je u fotografii snížená. To znamená, i to, že někdo vytáhne prostě mobil a někde na ulici jen tak bezmyšlenkově něco vyfotí, i to je jako patrně autorské dílo, nebo chráněné jako autorské dílo. Ale tak jako tak, pokud vyloženě cílem není vyrobit původní fotografii, ale pokud cílem je zreprodukovat co nejvěrněji nějakou 2D předlohu, tak asi se lze akceptovat ten názor, že ta fotka sama o sobě není autorským dílem. Už to prakticky jistě neplatí u fotografií 3D předmětů. Prostě když mám sochu, tak ta autorská volnost v tom, jak ji vyfotím, už je dostatečně jako tak velká, že tam už jistě to bude chráněno jako autorské dílo. To položím obráceně tuhletu otázku. Kdy ta fotka volná je stará, a je to fotka sochy, teda, jak jsi správně říkal, a ty autorský práva na tu sochu ještě budou konkrétně, to je autor Stalinova pomníku a někdo mu udělal fotku jeho sochy někdy za protektorátu. Anonymní fotka zveřejněná tehdy. Tam ta situace jako je jednoduchá. Pokud ta fotka je volná, ta fotka v sobě má dvě autorská práva. Je to volná fotka prostě, nevolného díla. Tak prostě tak je to přesně tak. Prostě, aby fotka mohla být na Commons jakožto volná, tak musím mít vyřešené právo všech autorů, který v tom mají nějaký autorský právo. V tomhle tom jsou to dva. Autor fotografie, ten už je dostatečně dlouho mrtev, takže je volná ta fotografie. Autor sochy, ten není dostatečně dlouho mrtev, tudíž tu fotku nemůžu dát na Commons. Ale je-li socha na veřejném prostranství, tak? Ano, správně. Druhou otázkou je, pokud to je fotka, která byla vyfocena v Československu na veřejném prostranství, tak se můžu odvolávat na to, že je to jaksi výjimka fotografie díla trvalo umístěného na veřejném prostranství, pokud to teda byla socha trvalo umístěná na veřejném prostranství, a dovolávat se toho, že práva fotografa jsou vyřešena a na práva autora sochy se z tohoto ohledu nemusí brát ohled nad rámec toho, že ho uvedu jakožto autora. A platilo by to, i když by v době pořízení té fotky žádná svoboda panoramatu ještě neexistovala? No, to se přiznám, že to teda se budu se podívat, jak je to historicky. Já pokud se nepletu, ale je velmi možné, že se pletu, jak jsem se podívat, tak svoboda panoramatu, respektive ono, svoboda panoramatu se tomu neříká jako vůbec nikde, jo? To je jako německý termín, který se tady jenom začal objevat, protože jak už tomu jinak říkat, ale prostě ten princip, to, že to můžu dělat, tak si myslím, že tady jako od prostě první republiky, nebo mnoha ještě staršího, takže... Ale mě jde spíš jako o ten princip, jak ten mechanismus funguje. No, že když by dejme tomu tenkrát prostě nebyla. No, když zveřejním fotku se říkám, tím nežprávám, tam to změnili, že jo? Tam to změnili, v Belgii to změnili. V Belgii to teď jako zmírnili nebo uvolnili. To, co teď dělám, se řídí teď tím právem, to je jaksi jasný. Ale ty zákony, které teď platí, mají v těch přechodných ustanoveních typicky řečeno, že co? Jako, to je ta otázka. Prostě tam mají nějakou konstrukci, která nějakým způsobem navazuje na ty minulý. Může tam mít
Například se stalo, já teď nevím, ve který té novele autorského zákona, se stalo to, že díla, která už byla volná, vydal se nový zákon a od okamžiku toho nebyla volná. Prostě prodloužila se doba ochrany a v tu chvíli díla, která x let předtím prostě byla volná díla, volně šiřitelná, tak najednou znovu byla chráněna jejich autorská práva. Takže může to být takhle. A nebo to může být tak, že se řekne, jak si díla prostě dosud se řídí zákonem platným. To prostě se musí, ten konkrétní situace se musí konkrétně rozkoumat, to nejde říct úplně jako... To mě zajímalo vlastně, pokud je nějaký dílo volný a potom přijde nějaký zákon nebo novela, která z něj učiní dílo nevolný. Existuje nějaký nástroj, by se říct, že to není možný, protože to je retroaktivní. No, to bohužel jako moc neexistuje. Ono v tomhle konkrétním případě, který zmiňuji, tak tam bylo přechodní ustanovení, který říká, že ty rozmnožení, které už někdo vyrobil, tak může asi 2 roky nebo dlouho ještě prodávat. To znamená, prostě někdo jako tu knížku Čapka, nebo kdo do toho spadnul, taky už jako vydal, měl vytištěnou a najednou mu řekli, ale ono to zase není volný dílo. Tak, jako ještě, tak to neznamená, že ty knížky musí spálit. Jako, prostě mohl je ještě prodávat nějakou přechodnou dobu, ale bohužel to je jenom taková, jako, to nás úplně nezajímá, to řešení. To se týká spíš vyloženě toho prodeje, toho nějakého nakladatelství a podobně. Že by se mohlo stát, teoreticky, kdyby nám zápěta změnili to právě, když jsem 20 let, na 40 let, tak jsme jim To se musí říct, že je to se nemusí nutně změnit mezinárodně. Jako, samozřejmě v rámci Evropské unie to je nějakým způsobem harmonizovaný, ale to, že si někde prostě, já nevím, v Ugandě to jako prodlouží a v tu chvíli na Commons se řekne, no jo, ale to dílo už teď jako je vyfocený tam ugandský básník a Uganda teď změnila práva, jak musím smazat, bude diskuse na Commons, že smažou všechny ugandský dílo. No, tam ten důvod byl ten, že si ty lidi během té doby totality nemohli ty práva uplatňovat, proto se prodloužila ta doba z těch 50 na 70. No, já myslím, že to je celoevropská tlak těch agentů. Ano, jako spíš se odkazuje na prodloužování doby života, protože už v té Berlínské úmluvě tenkrát ten člověk se zase tak dlouho nedožil, tak jako zase. Zatímco teď se říká, že by ještě ty jako děti, nebo ty dědici měli z toho ještě jako aby průběhu jejich života se toho. Takže jestli jsem to pochopil s tím patologem, jenom jsem si já mohl vyfotit kdykoliv, i dřív, ale jde o ten okamžik, kdy tu fotku uveřejním třeba na Commons. Čili že já bych teďka mohl, kdybych se vyfotil Atomium před 20 lety pro své účely, tak tu fotku teďka už uveřejnit na Commons. I je to tak? No, to záleží, já netuším, jak ten belgický zákon zní. Jo, takže tam záleží jako na tom, plus teda samozřejmě záleží na pravdě Commons, taky v zásadě můžou říkat, dovolíme fotit jenom ode dneška, jako, aby se jo. Může být. Plus teda se přiznám, že si nejsem jist, jakoby i z hlediska toho belgického zákona, jsem si dřív ho mohl vyfotit. Jasně, vyfotil jsem si ho. Všichni se ho vyfotili. Ale jestli to z toho tehdejšího belgického zákona bylo jakoby striktně za to jako legální nebo nelegální. Aha. To, že nikdo za to nezavře jistě, ale jestli jako to smím nebo nesmím, to záleží taky na tom zákoně. Já mám ještě malý dotaz k tomu, k té dvě větu kopy. Týká se mi stalo, že jeden pán na kurzu psal o nějakých klenotnicích, který prostě vyrobili truhlu, na tý byla mozaika. Když by byla fotka té truhly, prostě jakoby kolmo na tu truhlu, tam je nějaká mozaika, nebo ty výře z té mozaiky, jako je to 2D díla nebo 3D díla? No, takhle, to 2D, 3D nás nezajímá až tak jako kvůli nějakým matematickým vlastnostem, ale kvůli té míře toho... Já vím, zkrátka, jako může to být na tom noc, nebo ne? Jako mozaika, na komu třeba to pravidlo, který tady říkám, tak vysloveně jako v těch příkladech tam říká, že se to například nevztahuje toho rám, na ten rám. Mám obraz, ten je 2D, ale ten rám už není 2D. A vyfotit rám už je jako, podle výkladu toho pravidla na Commons, už je jako dostatečně tvůrčí, mohlo by být chápáno, že to nedovolují. To znamená, na základě tohle, co PDF, můžu vzít fotku jenom jako bez toho rámu. Takže v tomhle smyslu si myslím, že mozaika jako už jako by možná, ona není úplně 2D, že ona jako by záleží no, na tom. Jako. No jako rozhodně to možná i víc plochý, než nějaký jako obraz, který je plastičtější. No, ale asi s tím Atomiem to teda fakt tak je, protože teďka je tam fotka Atomia z roku 2008 na Commons.
Takže... A zatím nebyla smazána. Jak opakujeme všem různým, jako co obhajují hrozný články. To, že tam je nějaké jako ještě horší, neznamená, že tam může být všechny. Takže to, že něco je na komoc, neznamená, že to je správně, ale bude, myslím, že Atomium zrovna bylo docela hodně. Ale se to Atomium bylo najít ještě předtím, že to účinností toho současného zákona jenom prostě bylo pomenovaný takhle všechny. Jasně. To je fotka mě a mýho kola, jako co je za náma, vůbec já nepamatuju, že jo. Tak, jo, jenom bych tady tomu jako doplnil, to, že se bavíme o věrné reprodukci volného díla, to není vázaný nějak na to volné dílo. To, o čem jako to pravidlo je, že ta věrná reprodukce toho 2D díla nedává práva tomu fotografovi. To znamená, pokud to bylo vlastně příklad tý sochy, prostě pokud takhle věrně zreprodukuju 2D dílo, který není volný, tak jediný, co to znamená, že se musím dohodnout s tím autorem toho díla a ne nutně s tím fotografem. Ale to už je, to už jsou jakoby... Takže malba sochy... Určitý malbě je v pořádku. Tam už potom jako začínají takový ty hraniční případy, jako... To je odvozený díl, věrná reprodukce. No, zase záleží, jako jo. Na tu malbu v pohodě, ta socha tam teďka nehraje roli, protože to je něco jak... Ta socha tam může a nemusí hrát roli. Podle toho, jak moc, prostě pokud malíř chtěl opravdu zachytit tu sochu a namaloval tu sochu, tak to se takový být vyfotil zase. A pokud ta socha není volná, tak on ji nemůže jako šířit ten obraz jako bez vědomí toho. Ale pokud, já nevím, budu malovat prostě, nevím co, New York jako a jako dvěma jako čarama štětcem tam namaluju sochu svobody, tak neznamená, že potřebuju... Jasně. Jo, prostě jo. Záleží, no. Tak, nákres půdorysu stavby. Jedna z těch otázek byla, někdo zaměří stavbu, zaměří prostě, já teda zákres toho půdorysu. Můžu vzít ten půdorys a nahrát na komoc, nebo to musím celý přeměřit a překreslit. No to je v zásadě stejná situace, jako jsme se tady bavili s tím grafem nebo s těmi podobnými případama. To, že tahle místnost má na šířku prostě 853 cm, není autorským dílem. Zjevně. No dobře, nemá. Ani všechny rozměry dohromady nejsou autorským dílem. Jako ani toho architekta. Projekt je asi něco jiný. No projekt, právě, projekt je jako vhodně levnější, ale to, že se jako napíšu tady těch čísel ne jedno, ale 10, tak to ještě samozřejmě není autorským dílem. Takže určitě neplatí to, že bych musel jít a tu místnost znova změřit. Jako to není v tom nespočívá autorský právo, v těch informacích. No, nemusím chodit prostě a ty informace zjišťovat sám nějakým vlastním výzkumem. To, že to potom někdo namaloval do půdorysu, to už jsme zase blíž té hraně. Tak buď je to tak, že to je opravdu jako půdorys obdélníkové místnosti, zjevně asi není autorský dílo. Prostě obdélník nakreslí všichni stejně a to, že k tomu napíšou jako dvě kohoty s rozměrama, tak to asi jako není autorský dílo. Nějaký složitý půdorys, kde jako složitě musí vyměšit jenom kam umístí kohoty a jak ho znázorní a já nevím co všechno, už dost možná může být autorským dílem. Ale je to zase otázka míry a otázka toho, jestli ten obrázek by dva lidi na sobě nezávisle třeba vyrobili stejně. Prostě pokud vám dvou lidem jenom ty čísla a řeknu, nakreslete mi tuto místnost, jako viděli jste, jak vypadá, tak máte rozměry, nakreslete mi jako ten její půdorys, oba dva nakreslí úplně to samý, včetně rozmístní kost, tak asi to není autorský díl. Pardon, jenom konkrétní vsuvka, já se kreslením půdorysu staveb živím a z pohledu České komory geodetů a Českého úřadu zemědělského katastrálního to autorským dílem je. No to bez pochyby. Každá komora si jistá, že co její členové dělají ve své pracovní činnosti, je chráněno vším, co zákon jim umožňuje. Já si taky myslím, že obecně, jako říkám, obdélníková místnost je prostě zvláštní, jako extrémní případ, kde asi se můžeme mluvit, že to není. Ale obecně bych jako byl raději opatrný a cokoliv, co není úplně takový triviální případ, tak bych na základě těch dat, těch čísel, jak říkám, čísla použít můžu, ale prostě musím to nakreslit sám nějakým, jakoby, ne odkreslit ten obrázek, tím samozřejmě si nepomůžu, ale prostě nakreslit sám, jak já bych nakreslil ten, to schéma, ten půdorys.
Je to určitě bezpečnější. Já to mám pomoc řeším tak, že ty již existující údory si překreslím. Tak no, jako v ideálním případě samozřejmě ne tak, že vezmu jako překresluju, ale prostě snažím se zakreslit tu realitu. No. Takže ano, takže odpověď na otázku je, můžu použít, ale musím si překreslit. Data určitě můžu použít, ty rozměry, ty informace, nemusím to sám měřit, ale obrázek, ten vyložený ten zákres, patrně jako by v obecném případě lepší takhle zakreslit. A proč to mě ještě uniklo, jak to dopadlo s tou Vojtovou mozaikou na té truhle? No, úplně to nedopadlo, je to otázka míry. To je takový... A to znamená, tam jde o to, že někdo, těžko říct, kdo to vyfotil, takže fotky jsou někde na webu, ale... Je to na webu někde. Jo. No. Je to jako, nevím, no. Kočka další 100 let. Je to bezpečnější. Je to bezpečnější. No. Asi tak. No už je fůk. Takže jako já bych se tomu spíš bránil jakoby z opatrnosti a z toho, že na Commons to pravidlo je přísnější. Nebo je poměrně přísný, takže... Nevím, možná jako se zkus podívat na Commons na to pravidlo, tomu PDR, jestli tam není právě případ takových jako 2.5D. Já jsem to zkusil, ale že nic tam právě nebylo. Jako pamatuju si, že jsem diskutoval ten RAM, tak to je... No, mě jde o to, že když je to prostě výřez, tak je tam jako, tak je to rozhodně 2D. A když prostě mě zajímá třeba jenom část té mozaiky, no, to je prostě vykládaná truhle, tak mě zajímá tady těch pár kamen. Je to... Jako ono tohle pravidlo obecně je takový trošku na hraně, takže proto bych se mu jako bránil ho jako rozšiřovat moc nějak nad míru. Protože ono, i ty vyložené 2D věci, jistě komora fotografů prostě nám bude vysvětlovat složitě, že jako nasvítit tu věc a jako vhodně vymyslet jako vzdálenost od jako já nevím co všechno, tak je jako velmi tvůrčí činnost. Takže rozhodně to je jako spousta práce, což ale jak říkám, to není to, o čem je autorský právo. Jako práce to je určitě, jestli je to i autorský dílo, ta tvůrčí činnost je tam dostatečná, je prostě na hraně a k diskuzi, takže proto říkám, že bych se bránil tomu to nějak moc tlačit. Já třeba osobně mám fakt velký problém s tím výkladem, že ty fotografie na zakázku na pás, když to fotí člověk, že je to autorský dílo, to prostě... Je to práce, určitě, je to jako nějaký úsilí, ale no, proto já říkám, že autorský přínosy nevidím. No, jak říkám, ty fotografie mají snížený ten práh. Znamená, tam ale... stačí, že to je jako teda původní dílo toho fotografa, což znamená, že on má dostatečnou moc. Takhle, portrétní fotografie v tom obecnějším smyslu, tam má jistě poměrně velkou jako volnost toho, jaký úhel, jaký pozadí, tam jako si může poměrně dost volit a tam podle mě jednoznačně to je chráněno jako autorské dílo. Ostatně k tomu existuje teda jako německý nebo rakouský nebo celoevropský judikát ohledně fotografií Nataši Kampušový, protože to jsou přesně jaký ty situace. Naprosto jako tady se bavíme o tom, co nahrajeme na Wikipedii. Můžeš to napsat? Co? To jméno? Nataši Kampušovou? No. Kampušová? To znám Kampuska. No. Nevím, jestli za to asi takhle. Ne, připopil, ne? Ale nějaký odborníci, my se chvíli překvapili. Odborník připadí. Holčičky, kterou v jejich, já nevím, 8 letech, nevím, tam odborník, kdo je doplní, unes prostě nějaký šílenec drželý 20 let nebo 15, nebo já nevím kolik. Na Češ teda ona utekla, on se zabil. Stalo se to, že rodina dala policii fotku, prostě normální, nudná rodinná fotka, samozřejmě pro jakoukoliv Wikipedii, pro kohokoliv z autorského práva naprosto nezajímavá věc, fotka holčičky, jako co s tím, že? No ale co se stalo s tím? Stalo se to, že tu fotku zveřejnili všechny noviny a fotograf jako té fotky říká, no ale počkejte, to, jako, to je moje fotka, já chápu, že normálně se to neřeší, ale tady jako mě by mě ty práva docela zajímaly, jako by mě všechny noviny. Takže v rámci tohohle se zkoumalo, jestli teda portrétní fotografie vůbec je autorským dílem. No dostalo se k závěru, že ano, portrétní fotografie prostě ten fotograf má volnost v tom, jako z jakého úhlu, jaký nasvítí, jaký tam dá pozadí a tak dále. Takže má dostatek volnosti na to, aby to byl původní jeho výtvor. Což je teda jako pasová fotografie. Tak.
Jenom otázku je pasová fotografie, kde ty pravidla jsou tak přísný, že jako se často ani nepovede vyfotit tak, jak by se mělo. No, tam jde o to, že účinem pasové fotografie je nápodobně. Věrně reprodukovat. Znamená, že tam naopak je nevhodný ten optický přínos. Je nevhodný a dokonce je těma pravidlama tak omezen, že tam prostě je daný pozadí. Je daný to, že ten úhel musí prostě úplně kolmo, prostě všechno je tam daný. Takže je pravda, že v tomhle jako bych skoro teda asi byl jako z to hodnotit, takže to vůbec není autorským dílem, protože volnost toho fotografa je opravdu omezená úplně maximálně. Nemůže vůbec nic vybrat. To ani tam on opravdu jenom dělá tu mechanickou práci. No, mě se právě nedávno stalo, že jeden účastník kurzu nahrál pasovou fotografii, kterou vyfotil fotograf, on samozřejmě jako nevěděl kdo, a byla smazána. Jo, no, ještě jako samozřejmě, pasová fotografie dnešní, ty pravidla má striktní. Pasová fotografie je 30 let stará, tam asi ty pravidla nebyly tak striktní, tam možná jako se bavit. Ale to, že to smazal někdo na Commons, zase stejně jako to, že něco je na Commons, neznamená, že to je legální, a to, že to někdo smazal na Commons, neznamená, že to je nelegální. To je vždycky otázka toho konkrétního člověka. Já vím, ale mě jde opravdu o tu praxi, abych věděl, jak třeba jako vysvětlovat na kurzech, jak se má postupovat. Jasný, no. Jako myslím si, že nevím, jak moc v praxi je častý nahrávání jako pasových fotografií, ke kolika se dostaneme. V nejlepším případě ještě opravdu těch moderních s těma dnešníma velmi přísnýma zákonama, jako poteroristickýma a podobně, že prostě daný účest, že nesmí zasahovat do očí, nesmí být brejle, musí být jednoznačný pozadí. A prostě je to nadefinování, takže opravdu ta dnešní pasová fotografie asi se lze teda jako říct, že není autorským dílem, ale ty nějaký 30 let starý, tam si myslím, že to byla v zásadě jako portrétní fotografie. Jenom konkrétní příklad, mně se stalo, že jsem nahrál fotky cizí na Commons, nějaký správce mi to smazal a já jsem jako z nějakých důvodů, já jsem říkal, ale přece podle mého názoru je to volné dílo a on mi odpověděl, tak jo. Čili prostě jako jsou tam občas šílenci, který něco smažou a když se jako ohradíš, tak on řekl pardon. Ono důležitý a bohužel asi uživatelsky neúplně přívětivý, i když dneska s echem jako mezi věky to snad funguje o něco líp. Důležitý je to, že to někdo chce smazat, tak když to nějaký správce nesmaže rychlo smazem, ale někdo navrhne smazání, že to je také důležitý prostě do té diskuze a diskutovat a říct nějaký ten názor. Protože pokud to někdo navrhne, nikdo na to nic neřekne, tak on se smaže, proč bys to nemazal. A potom jsou takový ty, jako pro mě smutný, ale jako co jim na to říct, ty lidi, ty uživatelé, který já chápu, je to prostě těžký, oni to nevědí, ale strašně překvapený, oni mě to smazali, já vůbec nevím proč. No, proto tamhle to psali v té diskuzi. Ano, anglicky, jako chápu, to je prakticky to problém, ale nic lepšího zatím jsme úplně nevymysleli. Tak, já prosím tě, ještě budeš povídat, nebo už je diskuze konkrétní otázky? No však, já jsem to říkal na začátku, diskuze vždycky jako nějaké... Mám tady bod, já mám i něco. No, to tam mám ještě na konci, uvidíme, já nevím, jestli mám časově, ale... Já bych jenom možná, to jsem to vstoupila, je půl pátý. A nevím, předpokládám, že Petr počítá s tím, že máš čas na nás do pěti? No, něco takového. Něco takového. Potrochu jdu třeba, ale nevím. Jo. Tak spíš, abychom s tím tak nějak jako počítali, že teda... Já bychom s tím pohli. Já jakože zase nechci tady jakoby držet vás, ale v případě, že máte zájem a Petr má čas, tak jako to není problém. Já bych potřeboval týdny, protože třeba já, ale mě tady můžu pokračovat, jo. Vojtu to zajímá, mě teda tak zajímá, ale už mám něco nepovedlýho, tak už tak můžu. Já tady bych jako do šestky budu. Ale záleží, takže tak udělíme tak základní obsah a pak jako uvaříme nějak, co bude udělat za ten čas. Tak já tady teda rychle k tomu tady poslednímu bodu, co tam byl nějaký ten citace. Citace snímku z filmu, citace obrázku a podobný témata. Český autorský právo, nebo celoevropský, jako, nebo celosvětový, zná pojem citace. Prostě já smím ve svém díle použít úryvek z díla nějakého jiného autora. To prostě můžu, uvedu tam autora zdroj a tak, a můžu, neporušuju tím ty práva, nepotřebuju tomu svolení toho autora. Tohleto v zásadě se může týkat i něčeho jiného než textu. Jako u textu z toho všichni umím představit, prostě píšu, dám uvozovky, napíšu něco jiného, tam dám zdroje a tak dále. V zásadě jako není vyloučeno, že se to může týkat, že by se to mohlo týkat i něčeho jiného. Takže lze si představit citaci obrázku. Prostě tohle je jako obrázek a ten tady uvedu autora, zdroj a v rámci toho, jak omezená citace. Citace neznamená, že to můžu kopírovat jako volně, citace znamená, že v rámci nějakého třeba vědeckého díla to nějakou kritiku píšu, nebo
nebo to nějak hodnotí, nebo to komentuju a tak dále. Musí to být, mít nějakou souvislost s tím mým, s tou mojí prací, s tím, co jako tam dělám. Tak pokud opravdu splním všechny tenci pravidla, tak v zásadě se dá mluvit i o tom, že můžu citovat obrázek. Problémem trochu je, jednak teda to není jako úplně univerzálně chápaný tenci koncept, třeba myslím, že ve Francii je to v podstatě vyloučeno jako tím zákonem. A problémem je, že jak to v našem případě řešit prakticky. Prakticky takový obrázek jistě nesmím dát na komoc. Prostě to, že ho chci použít v rámci nějakého svého díla jako citaci, mi nedává právo označit ho jako svobodný dílo univerzálně sám o sobě náhradu na komoc. V tomhle smyslu je ta citace, jak jsem zmiňoval, prostě to je ta obdoba toho fair use. V Americe tomu říkají fair use, my tady máme citaci, jako trochu se to nějak jako podobá, trochu se to míjí. A dalo by se představit, že na české Wikipedii zavedeme výjimku, tomu, čemu ta nadace tom říká the exemption doctrine policy, to pravidlo, které na anglické Wikipedii dovoluje používat fair use za těch a těch a těch podmínek, tak na české Wikipedii zavedeme, umožňujeme za těch a těch a těch podmínek vkládat obrázky, které nejsou svobodný v rámci toho, že nějakým způsobem jako spadají do toho článku, do toho encyklopedického díla. Můžu dát nějaký příklad, co je citace snímku z filmu? Je to, když je fotím v televizi Pokémona? To jsou tady dvě témata. Obecnější je citace obrázku, jakožto média, teda ne textu. Dalším tím příkladem je snímek z filmu. Prostě mám video jako na DVDčku, to si zastavím a udělám screenshot toho jednoho snímku toho filmu. To je jedno políčko toho filmu, prostě vezmu a vložím ho do Wikipedie. V zásadě se jako může jednat o to, za nějakých splnění těch podmínek, že to opravdu bude podředitelný pod citaci. Ale aby jsme to mohli použít na české Wikipedii, musela by česká Wikipedie připravit, v ideálním případě skonzultovat jako s právníkama, ale hlavně odhlasovat pravidlo, že chceme tuto výjimku zavést na české Wikipedii, což technicky za to znamená umožnit nahrávání na českou Wikipedii, který teď prostě neexistuje, takže by se musel dovolit říct, můžete se nahrávat za těch a těch podmínek nějaký nesvobodný díla a teoreticky by to bylo představitelné. Jestli je to prakticky odhlasovatelné, jestli je to něco, s čím by jako lidi souhlasili, je otázka. Poslední hlasování o fair use bylo poměrně jednoznačné, že nikdo nic takového nechce. Jestli to tak je, není těžko říct. Rozhodně to není úplně jako jednoduchý úkol něco takového zorganizovat a je otázka, jestli to někdo chce. Na Commons ta citace nemůže být hlavně z toho důvodu, že tam jakoby chybí kontext. Znamená, že tam jako já... Citace vyžaduje, že prostě to dílo používám v rámci nějakého díla, kde ho kritizuju, prostě musí ta vazba to znamená, že když bych si, dejme tomu, na Commons, když bych vytvořil prezentaci, která by já nevím zkoumala vodníky v českém malířství, a prostě bych si tam jako udělal různý výřazy, kde se všude jako objevují český malířský vodníky a měl bych tam spoustu nějakých jako jenom malých výřezů z těch velkých pláten a bylo by tam i několik vlastně autorských chráněných děl nějakých moderních malířů, ale bylo by to vždycky jenom jako část toho. Jasně, a bylo by to v kontextu té celé prezentace, to PDF-ku. Myslím si, že to je obhajitelné. Mně je jasný, že z pohledu citace je to v pohodě, ale nevím, jak je to z pohledu komu. Je to teda jako spadá. Creative Commons jako licence jako taková, myslím si, že i vyloženě někde zmiňuje, nejsem si jistý, já myslím, že jo, jakože prostě věc jako citace, když odlídeme tady od složitějšího případu obrázku, tak i případ textu, to prostě to existuje reálně, prostě já můžu vydat díl pod Creative Commons, v jehož někde používám citaci. To znamená, v zásadě to jako tomu nic nebrání. Samozřejmě na Commons opět nastává situace, že si toho všimne nějaký admin, který řekne, to je odvozený dílo od něčeho a bude potřeba to jako tam někde třeba zmínit. Takže odpověď je, že na Commons, když dám dílo s kontextem, tak tam může být citace. Ano, myslím si, že v tomhle smyslu to by to problém být neměl. Samozřejmě to musí být opět jako citace prostě v nějakém kontextu, v nějaký míře. Posbírat jenom ty citace bez nějakého vlastního vkladu už je jako dost na hraně třeba, takže musí to prostě splňovat ty podmínky na citace, ale za těch podmínek si myslím, že je to možné. Tak, tady ještě, nevím, jestli jsme to tady zmiňovali,
trvání ochrany. Prostě asi je známo, že obecně to základní pravidlo je 70 let po smrti autora, respektive posledního ze spoluautorů, pokud je jich víc. Existuje něco, čemu se říká pravidlo kratší doby, který platí v Česku a neplatí třeba ve Spojených státech, takže nás se úplně netýká, protože tak prakticky nemůžeme používat, ale existují země, které mají kratší než tu 70 letou ochranu a z hlediska českého práva platí ta kratší ochrana. To znamená, jsou díla prostě indických nebo jakých autorů, kteří už jsou volní, přestože jenom 60 let posmrtí, protože myslím, že Fintech mají 50 let a tak. Ale jako v Americe je to něco složitější, takže na komu to je za svůj. Uděl anonymních a pseudonymních je to 70 let od zveřejnění, přičemž samozřejmě se předpokládá teda oprávněné zveřejnění. Jako to, že někdo někomu ukradne něco a někdo to vystaví na internetu, jako není zveřejnění, o kterých by se měl něco počítat. Čau. A jak se přesně definuje to zveřejnění? Zveřejnění je zpřístupnění veřejnosti. Prostě pokud jsem to vystavil na výstavě, pokud jsem to... A když nevím, kdy to bylo zveřejněno. No, to mám smůlu. Jenom se hned podívám na první další stránce, jenom poznámka, je to platí vždycky první. Jo. Není to tak, že jsem už 70 let zjistím, kdy umřel 23. srpna a prostě 24. srpna 71. Ne, vždycky je to první. Proto já se tomu říká... Dopředu nebo spíš? Dopředu. Ten, prostě... Čili zemřel v dubnu, je mi jedno, kdy zemřel. 47. Tak od prvního první 48, takže 48 plus 70, první 2020. Tak už jdem si teď. Proto 1. ledna se někdy označuje jako public domain day. To je prostě jen den, kdy v tento den najednou se tisíce děl stanou volnými. Tak, a díla anonymní pseudonymní, u kterých teda je důležité to těch 70 let ozveřejnění. To důležité, a bohužel teda v praxi neúplně často jako realizovaný, to, že nějaký díl anonymní nebo pseudonymní, je faktický stav toho, jestli ten autor svým projevem vůle, prostě svým tím, co chtěl udělat. Při tom zveřejnění, když se on se rozhodne to zveřejnit, nikdo jiný to za ním udělat nemůže, on se rozhodl to zveřejnit a v tu chvíli se rozhodl, že to zveřejní bez uvedení jména, že to uvedení anonymně. Tak tím pádem je to anonymní díl. Fakt, že on prostě to zveřejnil pod svým jménem, byl pod tím podepsaný nebo prostě měl výstavu nebo já nevím něco, ale my dneska už nevíme, jak se jmenoval, tak ten z toho nedělá anonymní dílo. To, že to dílo anonymní, není stav naší znalosti, to je stav jako faktický o tom díle, o tom, jak se ten autor rozhodl. Bohužel... Můžu tě přerušit, tam byla ta otázka, když to zveřejnil ne pod svým jménem, ale pod svým jménem své firmy, pod to ateliéru konkrétně. No, tam je... A ten už neexistuje taky 70 let. To je, ano, to je hra komplikovanější otázka jako několika věcí. První je to, že to jako zveřejnil pod jménem té firmy, není jakoby stejná věc, to není pseudonym, že by on to zveřejnil pod pseudonymem něco. To bylo patrně nějaký dílo na objednávku nebo zaměstnanecký dílo nebo něco takového, kde ty práva vykonává ta firma. Ta zmizela v roce 45. Tak, ta zmizela v roce tam... Určitě to není tak, že by se počilo 70 let od zániku firmy, to jako to na úvod. To tím nemá vůbec nic společného. Buď to může být tak, že ty práva po zániku té firmy přešly zase zpátky na toho fotografa a na jeho dědice. A pak je otázkou, jestli to bylo opravdu anonymní dílo z tohohle pohledu, nebo jestli to spíš teda bylo dílo, které jenom jako už nemáme napsaný, kdo konkrétně ho vyfotil, ale ten fotograf je známý. A pokud jakoby přešli zpátky, tak normálně 70 let teda po jeho smrti. Pokud to opravdu bylo tak, že to je dílo anonymní, tak 70 let to právně rozveřejnit. Ono to může být i tak, že ta firma zanikla, ale měla právní nástupce, například. Jasně, Langrans. No, ten měl právní nástupce dost. No, o tom mluvím, ale pak jsou firmy, mě napadla, jsem to tam psal, a ta firma CEPS na Smíchově snad žila, já nevím, druhý let. To je ano. Takže co? Takže mám napsat teda autor CEPS a 70 let anonymní, nebo co? No, jak říkám, to je otázkou faktickou, jestli to bylo anonymní nebo nebylo. Problém je, že ono to často stát. Ano, to je bohužel jako smutná pravda. A to nemusí být ani jakoby komplikovaný případ ateliéru, který zaniknul. To prostě může být, že opravdu nějaká fotka prostě nějaký vesnice, kterou někdo vyfotil.
ale my teď už jediný, co máme, je prostě někde nějaká ořízlá kousek jako fotky, která se někde zachovala. To už nikdo nemá šanci zjistit, jestli to bylo teda dílo jako anonymní, opravdu tak myšleno, nebo jestli na rubu té fotky původní byl teda normálně jako razítko nebo toho fotografa, to jméno, a není to anonymní. To prostě je bohužel jsem pravdu, že to nejsme schopni zjistit. A z hlediska toho práva, nebo i oficiálně pravidla na Commons, prostě znamená, že nemůžeme předpokládat, že to bylo dílo anonymní, a je to jenom ta situace, že neznáme autora, tudíž nevíme, kdy umřel. Tudíž si můžeme říct, počkáme 150 let od zveřejnění, to už je prakticky jistý, že už je více než 70 let po smrti toho autora, už jim byl kdokoliv. Což samozřejmě se zbavujeme teda velkého množství děl v tomhle stavu. Druhá varianta je, jakož je teda bohužel realita na, nebo bohužel, no, realita na Commons, nahraju to na Commons, řeknu, že to je dílo anonymní. Takových děl podobného typu je tam prostě kvanta, byť to odporuje i těm pravidlům na Commons, nejenom asi zákonu, ale i těm pravidlům na Commons. V podstatě pokud to teda nahraju s tím, že si se domnívám, že to je anonymní dílo, nebo že si nemyslím, že to je anonymní dílo, že to nedává od kategorie anonymní procesy nebo něco takového, nedává tu licenci, ale nebude tam autor. No jakou tam dáš licenci? Dám tam nějakou tu, tak si musím dát odpověď. Já se domnívám, že to tak je. No, si myslím, že to... Pokud tam napíšeš jako 70 let po smrti autora a nenapíšeš tam autora, tak myslím, že to spadne rovnou do nějaký kategorie neuvěřený autora, smažu to rovnou. Já jenom tady mám tři poznámky. Zapadá, jestli existuje přesná definice toho oprávněného zveřejnění. Protože jsem slyšel právní interpretaci, že oprávněným zveřejněním je otištění v knize, otištění v periodiku, v novinách třeba například, ale není to zveřejnění na výstavě to nebo zveřejnění třeba ve výkladu fotografického ateliéru. To jsou dvě různé věci. Zákon rozlišuje dva termíny. Zveřejnění a vydání. Tady u toho se bavíme o zveřejnění, to je prostě zpřístupnění veřejnosti. Takže jakýmukoliv nějakému jako neurčenému okruhu lidí, když to dám na výstavě, tak je zveřejněno. Dobře. To pak existuje přísnější vydání a to se opravdu týká toho jako vydání tiskem třeba. Jako to je potom. Ale tady nás zajímá to zveřejnění. Oprávnění zveřejnění v tom smyslu, že o zveřejnění může rozhodnout jenom autor. To nemůže být tak, že prostě já najdu jako kolegovi na stole fotku, tak udělám výstavu. To prostě to nesmím udělat. Jako. Takže v tom smyslu prostě, pokud on opravdu jako řekl, tady dělejte mi výstavu, tak je to oprávnění zveřejnění. Pak mám teda konkrétní příklad takové věci, která mě teda prošla, ale i když si myslím, že jako, asi by to mohl být problém. Máme na Commons jednu fotografii Ondřeje Vyškovského, které jehož díla nejsou volná, ale je to fotografie, kterou dělal pro architekta Jaroslava Fragnera. A ve smlouvě mají, že prostě poskytuje architektovi fotografie, včetně negativů a včetně autorských práv. No, takže prostě... Ale co to... Dobře, tak teď... Takže, právama... takže dědicové architekta dali souhlas se zveřejněním této fotografie na komu. Ano. Pořád. To je v zásadě jako jakákoliv jiná situace, kdy někdo má ze smlouvy nějaký oprávnění, tak pokud tam prostě opravdu takhle je... Je to smlouvně vloženo, takže tam se takhle. Dobře, děkuju. Odpověděl, každý člověk mu říká něco jiného. Jak je to na svobodu paranormatu v interiérech? No, svoboda paranormatu v interiérech jaksi se neaplikuje podle základního výkladu. To je nějaký výklad. Co bych mám veřejně přístupný? Je to městský úřad třeba jako na Hrvatsku? No, ne. Opasa. Jako je to veřejné prostranství. Výkladu, jako který je jedně znám a samozřejmě pasáž jako podle toho výkladu taky není veřejným prostranstvím v tomhle smyslu. Že opravdu veřejným prostranstvím v tom užším slova smyslu, jako jsou náměstí, parky, ulice a podobně. Ale když teda fotografuju zámek vevnitř, kde mě to dovolilo fotografovat a nejsou tam žádný díla teda autorů, asi teda je něco uměleckého to, jak si to rozložení a pasák, doufám, že tak... To asi jsem... Asi než to 50. Jako důležitý, že pokud v tom zámku visí obraz moderního umělce, tak tím nezískávám právo. Jako... Jo, jasně. Dobrý.
když se ještě zeptal, chováme se trošku pokrytecky, když tady jako hájíme ty zájmy všech autorů a pak tam dám odkaz dole v tom článku na nějaký nějakou referenci a tam jsou fotky ukradené, vlastně děl a tak dále, čili jako trošku jsme takový schizofrení v tom, ne? Tak jako nemůžeme asi napravit celý svět, no. Jako, je to bohužel pravda, že spousta zejména no, jako významných odkaz legální. Odkaz je téměř jistě legální, jako, to je v pořádku. To, že oni asi porušují právo, ale tady je, to je velmi důležité, já jsem tady několikrát říkal. To, že my jsme nějak omezení, je jenom z části dáme tím, co nás omezuje zákon. Ono spousta možností, které ten zákon dává, my jenom nechceme používat, protože říkáme, my jsme svobodní obsah. To znamená, kdybychom se jako nesnažili vyrábět svobodní obsah, který kdokoliv může používat a šířit a e-commerce a tak dále, tak bychom některé třeba ty fotky taky mohli mít. Ale my jsme řekli, ne, prostě tuhle fotku bychom měli jenom v nekomerčním účelu, na to nám nestačí. Takže tam existuje ještě jako ta mezipásmo fotek, který bychom mohli mít, ale nechceme, protože nejsou dostatečně svobodní. Ale existuje bohužel teda spousta fotek, typicky prostě z nějakého toho příslušného historického období, kdy už jako je to historicky zajímavá osobnost, nikdo to úplně jako neřeší, ale přitom autor fotky asi ještě žije. Fotky všech obrazů se žene. Tak fotky, ono u těch obrazů je takový zvláštní, že, nebo i u těch dalších fotek, že tam hodně záleží na té známosti. Pokud je to fotka moderního obrazu, kde ten autor pořád žije a velmi si šlape po svých autorských právech, tak ono taky nebude na tom internetu. Ale pak existuje samozřejmě spousta prostě obrazů autorů, kteří jsou rádi, že jako jejich obraz někde jako je vyfocený někde na nějaký stránce u slavného umění. Ale to bohužel teda nám nedává jako právo, to, nebo my to nechceme. A já si zeptám, který teda všechny ty licence Creative Commons odpovídají tomu, abychom to mohli nahrát na Commons? No v zásadě dvě, nebo tři. První teda ta kterou jsem nic nezapočítala, Creative Commons Zero, což je taková trošku mimo, která říká, dělejte si s tím, co chcete, nic mě nezajímá. Jinak z té základní sestavy jenom dvě. Uveďte autora, to znamená, jediný, co chci, abyste mě uváděli jako autora, a druhá, uveďte autora, zachovejte licenci. To znamená, chci, abyste mě uváděli jako autora a uvolňovali odvozená díla pod tou svobodnou licenci. Všechny ostatní kombinace, kde se vyskytují ty dvě zbývající, znamená, neužívejte dílo komerčně, anebo netvořte odvozená díla, nebo jak se jmenuje. NC a ND, to se licence v sobě nesmí mít NC ani ND, v tom myslím zkrátce, tak to jsou NC, ND. NC, ND zakázáno. A když mají teda, což není u nás, ale mají tam to Creative Commons Zero? Creative Commons Zero je licence, která v zásadě říká, jako chci to uvolnit jako volný dílo, vůbec nějaké autorský právě nezajímají, jestli jste se to dobře pochopil, tak Creative Commons Zero se u nás používá, protože u nás není možný dělat public domain. No, ono jde o to, že tak, jako Creative Commons Zero je taková právnická formalizace toho, autorský práva mě nezajímají, dělejte si s tím, co chcete, jako kdyby to bylo volný dílo. Autor jako se nemůže v našem právním řádu vzdát svého autorského práva, prostě nejde. Takže místo toho vymyslí Creative Commons složitou licenci, kde jako smluvně ten autor řekne, dělejte si s tím všechno, jako co můžete a nemusíte mě uvádět, což ani jako teda nejde z našeho právního řádu, takový zvláštní, ale prostě říká, že mu na to nezáleží, dělejte si s tím, co chcete, nezajímá mě to, ale musí to být formalizovaný do licence Creative Commons Zero, protože jen tak jako to samo sobě nejde. Tak jo, a tady ještě k tomu anonymnímu pseudonymnímu další taková pastička, nejenom, že musíme vědět, že on to opravdu zveřejnil při tom oprávněném zveřejnění jako anonymní dílo. Což samo o sobě, jak jsme si říkali, je těžký nějak jako zjistit. Ale navíc musíme vědět, že se za těch 70 let jako nikdy nepřihlásil tomu dílu. On klidně mohl jako zcela cíleně to zveřejnit anonymně a pak, když to začala být slavná fotka nebo něco, tak se prohlásil veřejně autorem a v tu chvíli se počítá autorská práva 70 let do smrti. To znamená, jak opakuje to smutný, ale jako z hlediska toho práva, ty anonymní díla jsou velmi těžko použitelný, jako opravdu, když to člověk bude brát přísně, to si musí být opravdu jíst, to může být slavný díl, který je slavný tím, že je anonymní, tak všichni vědí, že je anonymní, ale u fotky, který jenom nevím, jako kdo to, tak je to velmi, velmi těžké. Já jenom, jestli můžu drobnou poznámku, mně se stalo,
že jsem nahrál desítky fotek z rozprav Aventína, ale stalo se mi u dvou z nich, že mi napsal Getty Images, že prostě je to fotka z jejich databáze a ať koukám to okamžitě smazat nebo zaplatit jim, já nevím, $200. A jako teprve jsem teda, když jsme doložili, že to bylo dávno předtím zveřejněno nebo anonymně, tak sklapej kufry. Teda. No, tak jenom abyste počítali i s tímhle to možností, že to je samozřejmě nějaká věc, že Getty prostě strojově projíždí internet, jakmile narazí fotku, kterou má ve svém archivu a nemá u ní asi napsáno, teda, že jako už je volná, tak strojově rozesílá výzvy. Byť třeba to byla známá kauza, kdy fotky NASA, který teda NASA jakožto úřad federální americký, všechny jejich díla jsou volný, tak prostě nějaká fotka jiné raketoplánu z vesmíru, která prostě byla NASA, tak Getty samozřejmě mělo ve své databázi, proč by ne, ale obesílala blogery nebo lidi, kteří ji použili a chtěla po nich peníze, přestože na to nemá vůbec žádný nárok. No, k tomu těm anonymním dílům ještě existují takzvaná díla osiřela, což je ta realita té většiny, jako toho, čemu my říkáme teda díla anonymní v praktické rovině. To je relativně nová úprava, která právě řeší přesně tuhle situaci. Prostě všichni to vědí, že existuje velký množství děl, u kterých se jenom neví, kdo je autorem. Nebo se ví jeho jméno a nic víc. Jako to, že autorem té fotografie je František Vomáčka, jako dobrý, ale kdo to byl, jako, kde má dědice. Takže relativně nová úprava, která se snaží tohleto řešit na celoevropské úrovni, řeší ty díla, kde autor buď není znám, nebo není určen ani po provedení důsledného vyhledávání. Zákon stanoví minimální rozsah zdrojů, který je teda potřeba jako zkonzultovat aby člověk jako a doložit, jako zaznamenat si, udělat záznam o tom, že jsem to provedl. A když ani po tomhle důkladné vyhledávání nenajdu toho autora nebo nezjistím, tak s ním můžu nakládat jako s dílem osiřelým. Bohužel nám to úplně moc nepomůže, protože cílem té směrnice je, nebo celý úpravy, zejména aby knihovny a archivy mohly ty díla digitalizovat a nějak s nimi jako nakládat. Protože vy v případě toho opravdu, to je ta nejakutnější problém. Archiv má spoustu fotografií, kterých jenom neví, kdo je autor. Není to nutné dílo, není. Třeba tam má jméno, ale v životě se nezeptá, jako, kdy umřel nebo kde má dědice. Ale oni to potřebují jako ti digitalizovat, takže tím jako, ten zákon dává tu možnost knihovnám, archivům, těma dílama osiřelýma nějakým způsobem nakládat. A vysílatelům jako televizním dává právo s těma dílama taky, což zjevně teda patrně jsou situace, kdy u filmu se neví, kdo je vyrobil, nebo nejsou námi dědici, nebo tak, takže i těm dává tu možnost, ale tím to končí. Nám to jako úplně nepomůže. To, není to tak, že by ten zákon řekl, uděl osiřelých, jako si může Wikipedia si má dělat, co chce. Jako. Tak to bohužel není. Jediná zajímavější věc je, že český zákon u osiřelých děl upravuje dobu ochrany opět na těch 70 let od zveřejnění. To znamená i dílo, který není anonymní, nebo nevíme o tom, že je anonymní, ale víme o tom, že je osiřelý. Což v zásadě znamená, že jako je zapsaný v rejstříku osiřelých děl, který teda se vedou jako správci hromadný. Kolektivní správci. A na Evropské unii, na evropské úrovni, já to tady asi nemám, existuje prostě celoevropský rejstřík, protože ono to platí tak, že jakmile nějaký autor nebo nějaký dílo, teda bylo určeno za osiřelý dílo někde v Evropské unii, tak se bude celý Evropské unii za osiřelý, takže existuje celoevropský rejstřík osiřelých děl. Takže každopádně, pokud teda jako dojdeme k tomu, že to dílo je osiřelý, tak český zákon říká, že na ně se aplikuje doba ochrany, jako kdyby byly anonymní. Problém je, že pravidla na Commons tohle jako nedovolují, nebo tohle to neuznávají. Otázkou opět je americký zákony, který taky osiřelý díla se snaží řešit už asi 10 let, ale pokud se nebyl ještě žádný zákon neuzákonili. Takže praktická použitelnost tohohle na Commons je velmi malá, tam minimálně do doby, než se na Commons nějak změní pravidla, tak to v podstatě nejde. Teoreticky bychom si mohli představit, že za nějakých podmínek bychom je mohli používat na český Wikipedii. Opět by to ovšem znamenalo stanovit teda nějaký pravidla, nějakou výjimku, účinně svobodným dílům, podle mého názoru.
Nevím, jestli na Commons někdo se snaží tlačit, protože to je jako celoevropská otázka. Narazil jsem jenom na pár krátkých diskuzí, kde se jenom pocit řeklo, co osiřeli díla, nic, jako, nebo zatím neuznáváme. Takže nevím, jestli jako by stálo to zkoušet na Commons nějak tlačit, ale to mě na díl jako nedává. A to, že ta doba ochrany osiřovaných díl je asi na, jako těch anonymních, znamená teda 70 let od osiřovaných. Přičemž teda ještě opět, obdobně jako u těch anonymních děl, i u těch osiřelých se může stát, že se autor prohlásí. Prostě to dílo někdo hledá, autora nenajde, zveřejní v rejstříku, teda jako, že to je anonymní dílo, nebo osiřelé dílo, začne se to používat a v tu chvíli se může ten autor přihlásit, ale já jako nejsem osiřelý, teda to není osiřelé dílo, to je moje dílo, doloží a tak dále, takže se to z toho rejstříku se to jako škrtne, nebo že to není osiřelé dílo. A navíc ten autor má nárok na odměnu jako zpětně. Jo? To znamená, ty vysílatelé jako platí za to odměny těm kolektivním správcům. Což v našem případě by samozřejmě asi jako jsme teda neplatili, ale teda ty paušální měnčené. Ale jak by to v reálu bylo? Jako, v zásadě ten autor by pak měl právo požadovat potom, kdo to tam zveřejnil, to užití zaplatit zpátky. Takže i to je tak jako, no to je to na hraně. Na konferenci pořádané v Národním archivu České republiky se o tomto taky velmi debatovalo a jeden z právníků, kteří tam vystupoval, tak říkal, prosím vás, ale on je schopný vysoudit tak maximálně 50 korun, toho se nebojte. Ano, to je taková otázka, jako kolik reálně je ta hodnota toho díla. Zas na druhou stranu, pokud to bude tak slabý dílo, že ho najde, protože je to někdo, kdo se tomu dílu nějak moc veřejně nehlásí, a jak se mu stane, že vůbec zjistí, že ho někdo používá jako dílo osiřelý? No. Tak, jo, tady k těm nějaké ještě otázky, co tam byly. Pohlednice z nějakého historického roku, který je neuvedený autor, to už jsme tady zmiňovali. Nějaká hranice se na Commons tak jako prakticky používá, ale je to na úrovni, teď nevím, 150 let nebo kolik zveřejnění, kde prostě říkáme, asi to není dílo anonymní, ale nevíme, kdo jí vyfotil nebo kdy umřel. Takže když už je aspoň 150 let starý obrázek, tak asi umřel už před 70 lety, ale bohužel nic lepšího nebo není. Takže pak se to líbí. Dobře, pohlednice není možná ideální případ, ale obecně prostě díla, které jsou starší 150 let, tak řekneme, tak to už je asi díl volný. No, já teď nevím, kolik tam používá, možná 120. Myslím, že 150, já myslím, že jo. Staré portréty kolující po internetu, to jsme řešili, bohužel jako je spousta webů, který si s autorským právem nedějí takovou hlavu jako Wikipedie. Je to tak. No ale přesto jsem hluboce přesvědčený, že pro tu Wikipedii by nějaká ta výjimka byla, no, třeba právě pro tyhle ty portréty osob. Z pohledu zejména těch citací, když u portrétu osob je to už si nejsem jistý, jestli je úplně použitelný, to je použitelný spíš na věci typu slavný obraz, jako ten se asi dá nějaký kriticky jako hodnotit a tak u toho portrétu už je to víc na hraně. Tam možná jako přes ty osiřelý díla, ale to zase je složitější z hlediska amerického práva. Nebo ty loga firem a podobně, který jsme tady teda zmiňovali, tak by přes citaci si myslím byly asi jako přístupnější než přes něco jiného. Ale některé ty výjimky možná bychom stanovit pohled, ale... Takže třeba o malíři, který zemřeli nedávno, jsou nahý, jsou bez obrázku. No, co to za článek o malíři? Je to smutný, jo. Je to... No, jim se snaží. No. Přes děti. Jako, když je to někdo, kdo zemřel nedávno, je možná lepší situace, protože ty jsou dohledatelní nějaký dědicové, který budou ochotní třeba uvolnit jako jednu fotku, nějakou to asi... Nejhorší je ta varianta takových těch... já nevím, 1930 nebo něco, kde už dědicové jako Bůh ví, kde jsou, kdo jsou a přitom tohle není dostaný a to bychom mohli říct, že to je volno. Ale ono to je třeba i v rejstříku našich dělových tvárně, že tam to je ten obrázek. No, jsou jako... Či ten odkaz udělám. Myslím si, že AB Art taky si úplně až tak zpravil. To si vůbec nedělají. Nedělají hlavně. Bohužel. Byl tam jeden dotaz, nevím, jestli byl od někoho z vás nějaká výjimka k ilustraci, ale úplně... To byl můj. Ne, ty jsi měla logo nějaký, to ti... No, jo, to je takový něco jiného. Jo, tam byl, no, na logo, tvůj dotaz teda zněl, jestli jsem dobře pochopil, dílo, který zjevně je odvozený z loga Wikipedie, jestli můžu použít. Mm-hmm. No, v podstatě nemůžu, respektive... Když se přihlaší, není ty vlastně... No, je to tak, že... Jak?
Jasně, mám nějaký dílo, který vzniklo odvozením z nějakého jiného díla. Jak už jsme tady zmiňovali, v tu chvíli musím vyřešit autorský práva všech těch týřadí. Ano, no, ale pozor, jo, ono součástí toho díla je i CC z Vivo. Aha, tak no, to a počkej, je skutečně i v licenci toho souboru? Nebo to tam jenom je to normálo? Taky logo Flickru, no. Počkej, ty koukáš popis toho souboru. Ale to není nějaká možnost. Otázka je, jestli se dá to něco vzít a to je na použitost. Kdyby tam nebyla ta licence a prostě takhle bych našla logo Wikipedie, ano, tak nemůžu teda... Jak říkám, prostě mám nějaký dílo, který je odvozený z nějakého jiného. Tak neoprávněná licence. Musím vyřešit autorský práva všech. To znamená, musím vyřešit autorský práva toho, kdo to udělal, a musím vyřešit autorský práva toho, z čeho je ten originál. Autorský práva toho, z čeho ten originál mám vyřešený, protože logo Wikipedie je pod Creative Commons with autor takovýto licenci, takže tam není problém. Jelikož to logo Wikipedie je pod tohle licenci, jako znamená, že ten autor tohle toho udělal, má právo tohle to zveřejnit jenom za podmínek licence Creative Commons with autor takovýto licenci. Ano. Ale jsou dvě varianty, ano. Jsou tři varianty. Za prvý to CC Zero opravdu má znamenat, že to uvolňuje pod CC Zero. Pak jako při vstřícném čtení to můžeme chápat tak, že on to svoje dílo jako uvolňuje pod CC Zero, takže výsledkem je licence Creative Commons with autor takovýto licenci. No, on prostě původní dílo je pod Creative Commons zachovitel autora zachovitel licenci, jeho kreativní stvárnění si jako nenárokuje žádné autorský práva. Počkej, pojďte autora, kde autora logo Wikipedie? To nikdy nikdo uvádí. Autorský právě drží vize na nadace? No, drží na nadace, ale já jsem v životě u loga nepovedla prostě autora. No, já o tom trvání. Je to nějaký právě. No, je to na stránce s popisem, to určitě. Pak jen se tady nevšetla. Proč nějaký vyhodnější něco, protože právě jako taky nějaký. No, ale jsme měli mít teoreticky teda jako Creative Commons na zdi tretí, než vzpomení. Na zdi hvězdíčka. Druhá věc ještě je, že jako obecně, jo, když mám nějaký, já vyfotím třeba, vyfotím nějaký nebo vyrobím nějaký dílo a zveřejním ho na Commons pod nějakou licencí. To nijak neomezuje mě, co já s tím budu dělat dál. To umožňuje komukoli, aby s ním nakládal za podmínek licence. Ale já můžu třeba prodat to dílo někomu jinému. Pokud ten někdo jako je tak hloupý, že si nevšimne, že zadarmo někde jinde, tak já mu ho prodám. A to je nějaký strašně přísnej podmínek. Jeho věc, prostě jsme se mě dohodli takhle, tak takhle. Stejně tak, to, že logo Wikipedie je zveřejněný za podmínek licence, neomezuje Wikipedii nebo nadaci Wikimedia autora toho díla, aby například nám dovolil, jakožto v rámci, které jsme podepisovali, myslím, v době, kdy ještě ty loga nebyly volné, tak se ta pobočka podepisovala nějaký agreement s nadací, který dovoluje používat ty loga. A ten dovoluje používat a nevyžaduje uvěte autora takovýto licenci. To znamená, to, že tady máme, není díky tomu, že to je Creative Commons uvěte autora takovýto licenci, ale protože máme souhlas od nadace, že si to nemůžeme dát. No ale abych se vrátil tomu předchozím. Ten autor tohle z toho díla musí, jak si má právo to takhle malovat, jenom v případě, že to uvolní pod Creative Commons with autor takovýto licenci. Ale když to neudělá, tak on porušuje právo, ale nám to nedává právo se k tomu chovat, jak kdyby to udělal. Jo, prostě, to je ještě složitější. To je opět, to je pořád to samý, prostě autor si o tom rozhoduje. To, že o tom, jak si nesmí rozhodovat tímhle způsobem, nám nedává právo za to jako rozhodnout za ně. On prostě nedal, pokud, nevíme úplně, pokud nedal teda souhlas s uveřením toho svého díla pod tou licencí, tak to pod tou licencí není. To, že on porušuje práva na nadace, je jiná věc. A kdyby autor toho díla ho nějak zažaloval a soud by došel k nějakému jako judikátu, že to musí zveřejnit pod svou licenci? Tak jako mohlo by, ale jako nestane se to, není to tak. Ale kdyby se to stalo, tak to pak můžeme použít my. No to jo, ale to říkám, to se, tak se to nestane, protože prostě, to je pořád to autorský právo je opravdu postavený na tom, že autor jako může všechno. To jeho dílo je jako ten já teď nevím, jak se to tam prostě výtrysk jeho osobnosti a tomu prostě nemůže vzít. To je prostě jeho. To, že to jako dělal nezákonně, to furt nemění na tom, že to idealizované dílo je prostě spojený s tou jeho osobností tak, že nemůžeš mu říct, jako vy jste neměl nárok to malovat, tak vám to vemem a uveřejníme to pod tou licencí. Vidím pár problémů, ale on měl se začít. Ale neměl nárok uveřejnit to pod licenci, ano, kterou uveřejnit. Ale měl to uveřejnit pod jinou licenci, je to ten problém. Ano. Že on vlastně díky tomu, že byl ještě hudnější, než by jako musel. No ne, takže pokud to uveřejnil pod CC0, pokud to tak bude brát, že to uveřejnil pod tím CC0, který tam je,
tak je to v pohodě, tak, to, tak se to může dívat tak, že to je Creative Commons, uvejte autora, zachovejte licenci, že prostě on tu, ten svůj vklad neřeší, ale nechce. Ale autora, to... autora toho původního loga Wikipedie. No, ale to... Jeho ne. To logo má přesně ten zádrhelší, který si říkal předtím, logo má trademark. Ano, to je ale jaksi mimo... Kterou vlastní Wikimedia Foundation. Takže jakoby neměl se uvidět nějaká věc, která to pozdě parodie. Ne, ne, to ne, parodie určitě. Ale... Tam se nemůžeš... užíval pravidla užití toho loga. Ale, ne, ale nemůžeš to použít na prodávání nějakých komponentní parodie. Třeba. Jo. Tak ani tohle, to prostě vlastně dobrý problém, to si myslím, že tohle to hodně. Takže tohle by spadlo toho Fair Use třeba? Ne, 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 to, to, ne, ne. No, jako... My se jenom bavíme o tom, jestli je to... Jako jestli to bude mohlo, jo. Protože tohle to není obvyklý, jakoby... Uvedení licence. Protože to jsou časný obrázky. Ale podle mě to bude jako uvození a takový jako... No. Ale tohle to rozhodně jako není... Není nějaká paro, nebo smysl odvození dílo. Jo, jako... Ale když člověk nedotažuje licenci. No právě, takže oni ti pán ještě jako breaknout tu licenci, to je to musí odvození dílo. No to ne, to je v podě. Odvození dílo spolu dělat může, jenom to musí uvolnit po CC BSA. A pokud místo CC BSA to napíše CC 0, tak... Tak je to ještě dobrý. No to ne, Freddy, když prostě tvojí fotku s memom z Commons a otisknou v novinách, a napíšou tam fotoredakce, tak ty můžeš žalovat. Ano. Pokud tam napíšou foto Freddy Wikimedia Commons, tak je žalovat nemůžeš. Prostě, prostě buď použili správně licenci, nebo použili nesprávně licenci. No. A tenhle ten člověk použil nesprávně licenci. A pokud ty použije nesprávně, jak jsem právě říkal, co to smyslu, jakože my to nemůžeme, jakože to je CC, by a tak dále. Takže oni si brejku, že jsem našel. S tím, že to dělal nesprávně, a zase porušil jste, porušil tohle je autorský díl. No, ale on neměl právo ho vyrobit. Jasný, neměl právo ho vyrobit, on brejku tu licenci jako zlomil. No, ten řetěz tam není prostě. On nemá oprávnění vůbec tu logo použít. Jasný, ale my taky ne. Nebo nikdo jiný taky ne. To, ale jak říkám, jediný jako to nejvstřícnější čtení by bylo, on chtěl svůj, ten, to svoje přidaný jakoby, tam od CC0, takže tím vlastně říká, je to pod Creative Commons, uvěďte autora, zachovejte licenci a jako autora stačí uvádět na nadaci Wikimedia, mě neřešte. Když budu brát jako nejvstřícnější čtení toho CC0. Ještě jsem tady našel jako ten samý obrazek a pod ním je tohle napsané. No vidíš, to je zajímavý. CC2.0. Autor, ale není tam ten původní autor. Ale nic, to je BY 2.0, zatímco logo je CC BY 3.0, pokud se nekladu. Takže... To jsem se ptal já, že jo, to jsem se ptal já, a to byla ta svoboda panoramatu. Jestli se vztahuje i na focení z dronu. Jestliže... No, nevztahuje. Jako svoboda panoramatu se vztahuje na to, že z toho veřejného prostranství to vyfotím. To neznamená, že můžu vzít dron a prostě vyfotit to, jako vletět někomu nad barák a vyfotit to ze mě. Ne, ale když vletím nad tu veřejnou ulici, že jo? Jenom uvádím jako konkrétní soudní případ v Rakousku, fotografie Hundertwasserova domu pořízené z ulice jsou svobodný panorama. Fotografie téhož domu pořízená z balkonu ve druhém patře sousedního domu není veřejný prostranství a není svobodným dílem. A ne, ne, ale tam někdo to vykládal tak, že nad tou ulicí je ten veřejný prostor nekonečně vysoko. No, to ten... znamená, že když letím nad tou ulicí s tím dronem, s tím veřejným prostorem, takže to jako svobodný je. No, myslím si, že dojist, jako pokud to bude zaznamenat, no, nevím, no, je to... Když člověk přijde a tamhle něco vyfotí, nějaký barák, normálně z ulice, tak jo, a když se vezme výsunou tyč, aby se dostal nad plot, takže už to není, už to není, jako, pokud to bude fotka, která zaznamenává furt jenom to, co z té ulice je vidět, jenom z jiného úhlu pohledu, je to tak jako asi ještě přijatelný. Ale pokud cílem je opravdu nadřívnout nad plot třeba, nebo něco, zaznamenat něco, co bych jinak z té ulice neviděl, tak podle mě už jistě ne. Potom se tam někdo ptal ještě na souborné dílo versus kompatibilita licencí. Nevím, jestli to byl někdo z těch, co tady ještě zůstali. V zásadě jako není problém do jednoho souborného díla vedle sebe poskládat soubory z, nebo dí,
díla s různýma licencema Creative Commons. Vlastně na volná díla, to jsem taky jsem úplně nepochopil otázku. Když mám obrazky kasů, tak nemůžu jít vůbec. Ano, fakt, jako fakt, že vlastním ten takzvaný hmotný substrát díla, prostě tu, ten kus prkna nebo papíru nebo něčeho, na čem jako nějaký obraz, tak ten mi nedává žádný autorský práva k tomu. To prostě... Pokud já to nedobřil, protože mě slavně. To jistě, ale v tu chvíli zase, už mě vůbec nezajímá, kdo vlastní ten kus papíru nebo to prkno. No a to zase pozor, to byl velký spor s panem Schifflerem, který prostě protestoval proti zveřejňování děl ze své sbírky, protože on k ním vlastní, sice jsou autorskoprávně volná, ale on k ním vlastní práva předmětná. No, to je... A je prvním zveřejnitelem těch. No, to je potom ještě jiná věc. První zveřejnění, pokud je nějaký díl, který dosud nebylo zveřejněno, uplynulo je už teda autorský práva toho autora, tak, první, tak ten, kdo to dílo poprvé zveřejní, tak získává jaksi speciálním postupem nebo jinak získává práva prvního zveřejnitele. To získá úplně normální majetkový autorský no, práva, stejně jako by ten autor je měl, kdyby teda... To je na těch 25 let, ano. A tu chvíli to je jako, to je jiná situace, to je opravdu autorskoprávní ochrana. Ale pokud jde jenom o to, že už je to opravdu dílo volný, už prostě dávno jako to, tak prostě to, že Mona Lisu mají tamhle v Louvru, tak já se nemusím ptát Louvru, abych jako někde šířil Mona Lisu. Ovšem, pokud jako vykradu barák, nebo jsem tam vloupám, abych mu to vyfotil, tak na komoc mi to asi nesmažou, protože to, co tady říkal, non-copyright restrictions, prostě to dílo je volný, tak tam může zůstat. Ale to, že mě zažaluje, nebo že budu sedět, ano. To je prostě, já jsem něco jako porušil ten zákon, a to, že to je ilegální, je můj problém, ale neznamená to, že to smažou na komoc. Tak. A jinak si myslím, že to už je teda opravdu vše tady. Zase přihazoval ty obrázky, ale pro